Tím se přiznávám k tomu, že jsme Starfil ukradli. Co si myslím o Rudovi? Podle mě je tlustý. To Točí se mi hlava. Je Asi only. Ahoj, všimáš popsáno zde. Lol takže tam jako prostě staví, on už jako reálně, Ruda je jako, ty mi chceš říct, že Ruda už je na tak osvíceným levelu. Že on nejenom, že jako prostě jako všichni jdou po něm a všichni jsou spící agenti se Senegy a tohle. Ale on jako už ani nepotřebuje vidět videa, na který přímo jako reaguje. On už prostě jenom bude opakovat dál nějaký jako svoje bludy, který si myslí, že si řekl. Co si myslí, že reálně jako prostě. Já se na to mrknu. Víš co, já jako já vždycky, já po každý si řeknu, tohle už jako nemám zapotřebí. Ale prostě tyhle jsem stejný jako všichni ostatní. Ta zvědavost je prostě, ta zahubí lidskou rasu. A moji sebeústu, nebo zbytky Premi si jiného nezbývá. Mrknu na to, nebudu to určitě vůbec pauzovat. Bude to in and out, rychlá 20 minutová akce a pak můžu dál hrát League of Legends. Boys. Okay. Doslova v prvních dvou minutách na tebe jen nakládal ex. No nic, boys, jdeme do čas, chatting kategorie, jdeme reagovat, takže vítám všechny nový diváky, nás dár, hoši, jak to jde, choose, choose, choose. Určitě teďko vás bude stream zajímat nejvíce z dnešního dne. Ten LOL to byl vtip, doufám. Nebyl, když jsem odehrál celou jednu hru. Fakt stačí prvních 5 až 10 minut, ten zbytek je extrémně k ničemu a byl tam strašný. Jo, ale jako by nemůžeš se na to podívat, nemůžeš to jako omrknout jenom kus, jo. Nemůžeš omrknout jenom kus a udělat hodnocení, jo, nebo hodnocení, jako relevantní to. Tak, ukáž, baby. Na tří češtinu do hry stáneš. de, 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 de. Okay, let's do this. Nazdar Pařani! Ahoj Pařani, zdraví vás Ruda z Pařenskýho ráje. Tohle Bosa. je reakční video na údajně ukradenou češtinu do Starfieldu. Jo, nebo respektive texty přeložené, které jsme my ukradli tady této ulhané dámě. A řešil to i Vojtěch, video, video před pár hodinama, co se týče toho. Samozřejmě nás nasknul zase, jako že jsme zloději. Jo, a řešil to tam. v závislosti na tom jsem vlastně tohle odpoledne už rozdal 30 banánů. Jo. Všechno to bylo ze stáje oveček Vojtěcha. Jo, který... Ne. Lidi po mně chtěli jakýkoliv relevantní důkaz a ne 15 minut kecání. Moc! Když řekneš, že země je placata, tak placata prostě je. No. A OK, nevybavuju si, že bych něco takového říkal, ale jasně, samozřejmě, pojďme to zavíst do extrémů oveček a placatý země, chápu. Ještě tam nějakou COVID jakoby referenci, to očkování, je takový jeho oblíbený termín. No. Aspoň ovečky to tak berou. No a. Já bych tady chtěl to vysvětlit, jo, jak to teda jako je. Co se týče ještě toho Vojtěcha a té placaté země, tak jsou skutečně lidi, kteří ještě furt si myslí, že země je placatá. Jo. to je jenom tak, abyste viděli. On udělal ten vtip a pak se k němu vrátí, aby ho dovysvětlil. Rudy to dokázal ty jsi mě ztratil v první minutě, ty jsi opravdu jako ten, ty povýšil na tu úroveň, že nejenom, že jako prostě ani nemrkneš na to, na co reaguješ, ale on prostě se ještě vrátí k tomu jokeu, aby ho jako, víte, proč jsem to řekl? Protože tohle, aby to bylo, jo, pochopili jste to všechno. Ten Vojtěch Agrelus je pro mnoho lidí velkým vzorem, největší český streamer, Aha. považován herní, taky asi prej dost... Není považovaný. To je čistá statistika. Já jsem se do té, z té role nikdy nepasoval jo, ale jsou věci, které jsou, nemůže říct považované. to jsou, buď jdeme podle metriky, můžeš říct, že je třeba považovaný za nejlepšího, což já bych ti řekl, že je, Pre si myslím, že tady jsou lidi, kteří jsou reálně lepší streameři, jak já, jo, ale pak tady je, oh, Čer, vy... Teď nedonejtujte, nebo Ruda, zase si bude myslet, že všechny prachy dneska přišli kvůli němu. Oh no! Čevi. Vy... Hey. Highland Rake, za pěti klíště, skvělý. Jo, boys. Ale hele, buď prostě jako jedeš podle nějakých metrik, podívej se na zlídnutý hodiny, průměrnou sledovanost, dosahy a tohle to všechno a dle toho se dá jako usoudit, že ano, nějaký poslední roky si myslím, že dle většiny metrik jako jsem na, tý první, na tom prvním místě českého Twitche. A nebo ale teda jako, to je údajně, ale v měl tu to chvíli se bojím o nějakých jako kvalitách a ne metrikách. Stal jako jediný předčasný přístup do Starfieldu. Ano. Za mě osobně mi přijde zbytečný. Jo. Aspoň z mého pohledu na sledování, protože kvalita. Zbytečný na sledování, spíš jako ztráta času na sledování, ne? Je rozdíl mezi tím být zbytečný a pak jako co chceš. To videa je úplně tristní, jo. Oproti třeba tomu mému 4K HDR. Přišet... Rudo, kvalita mýho streamu je maximální, co dovoluje Twitch, jakožto platforma. Já nebudu měnit platformu kvůli tomu, abych streamoval ve 2K, když, a teď jako new drtivá většina nejsledovanějších nej herních streamerů jede full na full HD na Twitch bitrate. Protože většiny můj díva, je... Chonkers, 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 díky za tisíce jednu, ruda efekt je reálný. Můžete přestat donatovat, když je ruda na obrazovce. Očkování je špatně a být je OK, jsem reformovaný, Kristof, to byly tvoje názory předtím, sliky, až. Drtivá většina lidí se nedívá na herní streamery, proto aby hru viděli ve 4K kvalitě přece. Už jsou lidi, co si to radši zahrajou, ale reálně tady jsou proto, aby to bylo vtipný, aby se tady bavili, protože je tady chat, je tady interakce, všechno tohle. Jo. Říct, že streamer je irrelevantní kvůli tomu, že streamuje na Full HD versus na 4K je totální a reálně je podložený čím, že Ruda má 200 diváků a mám x tisíc, tak jako do jako konzument má vždycky pravdu, ne? 50 je skutečný ADR. Ale dobrý, říká se, že obraz není všechno důležitý, ten obsah, který Pravda. je taky dosmutný, protože... Ano, poslouchám. On tam vlastně vulgární, ano. nedokáže pořádně pobavit. No. Nedokáže a... pobavit konkrétně koho. Rudo, já jsem viděl jeden tvůj stream a reálně jsem zaspal. Protože to vypadá, že i ty spíš, i už jenom tím, jak jsi rozvalený v té židli, každý výjimný vy... stream. Rudo, ty vypadáš jako člověk, který ho nebaví vlastní streamy a život obecně. A vlastně úplně jako nepřidá žádnou hodnotu navíc. Přesto v rámci naší končiny, protože je to tady opravdu co se týče streamerů a těchto influencerů dost jako oproti zahraničí špatný a bledý. Díky tomu, že zač... Nejsledovanější zahraniční streamer je Fryer, který je kompletně schizo, frexuje Rolexky a dívá se na TikToky. Druhý je Černo, který vyvolal Riots v New Yorku. Rudo, sorry, ale ta obvyklá karta, jenom kvůli tomu, že jsme Češi, je všechno špatně a všude v zahraničí je tráva zelená. Tam je fakt nejjednodušší se tam odstěhovat a zjistit, že všude jsou lidi, v všude jsou lidi, a všude je průměrný vkus na těch vrchních příčkách a mainstream je prostě mainstream. Začal dřív a poštěstilo se mu se dostal na takovou letu, ale má potom cílu ovládat ty masy a blbnout ty mozky. Jo? a to se i teď jako stalo, no. Aha. A to vám potom nestačí strčit hlavu pod studený kohoutek, to máte zblblí furt, jo, když roky posloucháte. Tak mu všechno si žerete. Boys, no? tady to máte. Jestli jste tady nově, tohle je vaše poslední varování. Lidi, kteří tady mají aspoň roční sub už vám nestačí si ani hodit hlavu pod studenou tekoucí vodu. Jednou jste tady v gengu, už zůstanete v tomhle gengu. V kultu bych skoro až řekl. Na věky. On nás totiž napadl s ukradenou češtinou už jednou, když jsem vydával Hogwarts Legacy, tak už tam vlastně... Rudo, k tomuhle jak... jsem se vyjadřoval k tomu videu, kdyby si ho jako třeba spustil, že jo? Čím že jsme ukradli češtinu, jo? Celá vážně. mě to v málem trefil šla. Teď už <laughs> jsem s těma češtinama, jak postupně to vydáváme a fotky vždycky nějaký halo, tak se stávám tak vůči tomu laxní a Uh, Flegmaticky, že už mě nic nerozhodí, takže tady, tady ta kauza uměla Starfield, ukradená čísla. Beru s úsměvem. <laughs> Opravdu, jo. Tak. 31 minut 26 sekund úsněvu. Hmm. To je asi jako když Revolta řekl: Kámo, kámo, na svých konferencích lidem říkám, že musí mít tvrdou skořápku a potom prostě tříhodinový hodinový to s tuklokem, kde je vždycky pauza, stěna na chvilku na záchod a ne, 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 počuvaj, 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 A on Víc než ruda, protože já prostě během reagování na rudu opravdu dostanu víc peněz, než za celý hodinový stream, to prostě separátně. Ruda mě něco narazil, podle mě. Ten fakt ten ruda efekt je reálnej. Samozřejmě to video potom smazal, protože to už přepískal a tam byly jasné důkazy, že to je blbost, protože ta čeština ani nebyla, ani se nezačal překlá a my jsme přinesli, tak jsme to mohli ukrát, že jo. Já souhlasím, to video bylo smazané kvůli tomu, že opravdu jsem tam neměl dostatečné informace na to, abych tam znášel jakýkoliv tvrzení. Byla to reakce prostě, kterou jsem dělal ve dvě ráno v Hogwarts Lkasi, přesně jak jsem to říkal včera. Ty jsi to smazal, ne, to byl o té Funoru, ty si teď ty myslíš o té stý. Mluvím o té, co byla Funoru, jak asi. Já jsem opravdu pobíral probíra informace akorát z toho, co tady psali lidi v chatu a bylo to úplně nový, ty já je na tomhle tom prostoru, jsem udělal. Já jsem tam udělal opravdu jako hloupý usouzení z toho. A proto jsem to potom smazal, tu reakci, na nebo respektive jsem řekl, že to stáhne, protože to, co jako v únoru jsem tam jako četl v chatu, reálně prostě byly a dost toho nebyla pravda. A bylo tam jako hodně, bylo tam strašné nepochopení, jak vlastně ty AI češtiny fungují, protože to byl první velký AAA titul, kde to bylo využitý a takhle chtěný. To byla hra, na kterou tady bylo 25 000 lidí na první stream. Tohle je, ale je trošku jinačí. No teď, potom ještě byly další lži, že jo, vydal další video, kde z nás aspoň debily. Pak byly další na ten Star Wars Survival, kde se zase s někým jiným a taky tohle. A vždycky něco U Star Wars, Rudo, u Star Wars Jedi Survivor jsem k tobě neřekl jediný slovo. Jako fakt jediný. Bez prdele, teď jako reálně tohle to si taháš, protože já jsem u Star Wars Jedi Survivor neřekl jediný slovo na jakýkoliv Rudo překlad, protože jsem přišel akorát na tu stránku, se kterou spolupracoval Indian, kde to překládali a jsem si jejich překlad o víkendu a s tím jsem hrál. Já jsem absolutně neměl tušení, že vůbec Ruda dělal nějakou svou češtinu, nebo v jakém je stavu, nebo jestli voje kral, nebo jako cokoliv, co by s ní dělal. Fakt jako upřímně jsem to měl úplně. Stejně jako jeho dalších 20 češtin mezi tím únorem a teďko, mezi Starfield, až dají do Starfieldu. Špatný a vždycky se jako vymyslel. No, teď v tom reakčním videu, já se přiznám, že jsem obě ty videa si ani nepustil, protože vím, Aha. co by tam asi bylo. A mě stačilo mi ty komenty, kde jste mi psali, co tam přesně řekl, nebo Zink. A teď jako vidíš to. Já u toho videa včera říkám, kámo, i když si myslím, že vím jako prostě co jako asi jako Ruda udělal a tohle, tak se podívám, na vyjádření ty streamerky z a podívám se i na to Rudovo 15 minutový vyjádření a dokoukal jsem ho do poslední sekundy, protože věřím, že v každém sporu je důležitý si poslechnout obě dvě strany, i když je ať jsi jakkoliv předpojatý. Ty to uděláš a ten ti v prvních čtyřech minutách řekne, já jsem ani jedno neviděl, ale myslím si, že vím, co tam říkal, plus jsem bral informace z chatu. I kdyby streamoval poprví a neví, že lidi v chatu mají obrovskou tendenci ty věci zveličovat, překrucovat. A poslal! Vy jste takový Pařanský ráj hodil 10 tisíc korun českých. Dobře, co jsme si, to jsme si. Budeš můj kamarád Vojto? Jsem nějaký opuštěný a mám pocit, že mě už nikdo nemá rád. Přijedu a obejmeš mne? Lukáši. Lu, je, Luka, já moc dobře vím, kdo to poslal. Lukáši. Lu, to musel být Lukáš. Nikdo. Lukáši. Lukáši. Lukáši, hele, já tě uklidním. Jsi po, seš pohlednější než Ruda. Jste si mohli rozumět, ale podle mě prostě ty se dokážeš jasně vymezit. A nebo to neposlal Lukáš, ale je tady nějaký inačí je tady nějaký impostor. Vy jste fakt, idioti. jak mám teď jako prostě tomu Rudovi, jste <laughs> ten Rudá teď. Pařanský raj, 10 000 korun, jenom díky tomu, že na mě Vojtěch reagoval. <laughs> Moment. Počkej, vy teď tady 10k dono, to znamená, že já mu musím poslat top dono balíček, a mu musím napsat na Insta, že má top dono oh, ne, chat, chat, to snad ne. To jsou mi vůbec nejhorší prázdniny. OK, hele, musíme trošku jako, pojďme pokračovat. K moje pointa. Já dám prostor obou vyjádřením. Pustím je úplně celý. Ať opravdu máš vyjádření obou stran. A pak se podíváš, jak se k tomu ty postaví ruda, on ti řekne, já jsem neviděl ani jedno, takže si budu cacat to, co psali lidi ty v chatu, moji fans, AK to bude hodně zabarvený, místo toho, abych se prostě podíval na tu autentickou reakci. Tak jako, k čemu vykládat, vynakládat na tyhle ty lidi úsilí, že posloucháš, co říkají a následně si to pokusíš nějak argumentovat. K čemu? Psal nějaký ten článek o nás, kde se mnou udělal jako rozhovor, menší, abych se taky vyjádřil. Ale nedal tam všechno úplně, co jsem řekl, tak něco řeknu tady. To už tam nebylo za prostoru. Každopádně eh, uh, Vojtěch převrací realitu a to, co jsem řekl tak, aby to vypadalo Jak to můžeš vědět? jinak. Můždět... OK, Rudo, já se tě ptám, jak to můžeš vědět? Když jsi to video neviděl ani jedno. Jak můžeš vědět, co já tam vůbec dělám? ty jsi šel z toho, že ti opravdu stačilo a pustit stream, zapnout to Deep L, hodit tam ten tyhle chunk těch anglických textů a ukázat, že ti vyjede ten stejný překlad jako skvý, ty stejný kompletní věty. To jsi neudělal. Místo toho se nepodíváš na ty videa a na 31 minut vaflování a bludů tady. To je maras. Ty, je, fakt to opravdu, kdo důvěděl, místo toho, aby poskytnul úplně jednoduchý, nezvratitelný důkaz během jedné hodiny svého života, tak to radši bude řešit dny a dny a bude se dál zakopávat a dál prostě bude útočit a všichni jsou proti němu. Ty vole, udělá to jako někdo, kdo ví moc dobře, že má pravdu, nebo to udělá někdo, kdo prostě je, je absolutně jako neuvěřitelný, nevyléčitelný lhář, který potřebuje mlžit, protože jinak, ty vole, kdyby se šlo rovnou, ty vole na tom, době se šlo rovnou na kost, tak je všechno odhalený mu to sežrali, jo. tam totiž údajně jsem v nějak ke konci toho videa, kde jsem e, oznamoval, e, že, nám, že jsme tu češtinu neukradli a tak dále, tak jsem se tam zmínil, že e, když je jeden překlad, a není potřeba další a že stačí ho upravit. Jo. Tím se přiznávám k tomu, že jsme Starfield ukradli. A když si to video pustíte, zjistíte, že já mluvím úplně o jiné češtině. A úplně o jiný situaci. To on jako neřek, nepustil. Jo, úplně říkám to tam na konci. Mě pak opravili lidi, že ano, mluvil o Baldur's Gate 3. A říkám, aha, mluví o Baldur's Gate 3. Super. To nic nemění na těch původních 20 minutách, kde neposkytne jediný argument validní nebo důkaz toho, že to opravdu není identický překlad ukradený. To otočil. Já jsem asi neměl přecházet z tématu Starfield na téma Baldur's Gate 3. OK, to je se to ho hodně týká, protože Hail myslím si, game, že uh, tahle tam sta, která na nás je, je i z části právě tímhle. Jo. Ale nejenom tím. Jo. To Red Dead Redemption 2 jsme jim podkopli i Hogwarts, jo, překladatelský tým, ten, co to měl dělat, tak se rozpustil tam ty to ještě nemají hotový a furt něco, jo, takže my jsme ty zlí, ale my to děláme proto, to, abyste měli češtinu hrát a mohli hrát. Ano, Teď kvůli zašeli. tomu budou vznikat tři, jo, překlady vždycky na každou hru na den vydání, jo, aby každý měl z star... To jsem právě proto říkal, že to je zbytečný, jo. <těk> a že jsem se s Rudolfem, no... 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 Rudolf Nohal, myslím, že se jmenuje, je programátor, co udělat ten, překlad na Baldur's Gate 3 domluvil, že nemá cenu, abychom jsme to překládali taky znovu. Když už jeden AI je, byť on to dělal jednou metodou, my máme Deep L Pro Ultimate, který to překládá kompletně a je nejpřesnější a nejkvalitnější, proto máme tak dobrý překlady už i u verzi 0.1.0.2, nás strašně chválíte. No. On to dělal přes API, což je. Lidi, co používají jenom rudově češtiny, chválí rudově češtiny. Tam ale to ty, je... ty editace, tam jsou Choker. potřeba. A my jsme se domluvili, že mu to budeme distribuovat. To King, Ten Baldur's Gate 3, co se stalo, máme to je oficiálně tam u něj napsaný. Jo. Je to na Nexusu, tam je taky napsaný, že Pářanský ráj distribuuje a informovat o těch če češtinách. A on to Agrelos otočil, a udělal z toho úplně něco jiného. Že přiznávám, že jeden překlad stačí a že, stač že pak se upravuje hotovo. Jo. No ale tohle bylo něco jiného, to jsem domluvil s ním. Jo. A to se týkalo jenom Baldur's Gate 3, jinak všechny překlady se děláme sami. Už jenom technicky nás to, co jste nás říkali, že jsme ukradli, ty přeložené texty, to je ta úplně nejmenší věc ze všeho, jakoby pr pracná, jo? nebo respektive nejméně pracná. Ano. Protože to se hodí do toho DPL překladače a za pár minut vám to vyleze. Tak to udělej. Tak to udělej. Už říkám, říkal jsem to včera, říkám to teď. K čemu je tady 31 minut keců? Tak to udělej. Teď do prdele, ty vole, ty můžeš úplně zničit tu streamerku, stačí uploadnout video. Hele, tady je, vole, Fresh, DPL, tajlet jsou ty anglické soubory, teď je tam mrdnu a za několik minut je to přeložený a výjdou mi ty stejné texty. Protože nevídou. Takže to je záležitost fakt několika minut. A proč bychom kradli někomu češtinu? Když si to během pár minut můžeme jako vytáhnout sami, kdy to nedává logiku. Jo. Ona potom řekla, já ji nechci dělat reklam právě, tohle reakční video to ona chce. To ona neznamená nic, jo. <laughs> Mně se fakt líbí, jak prostě týpeček, co má 200 lidí na streamu a 15 tisíc ty odběratelů na YouTube. Tak na jednu stranu, on je strašně nasranej, kamo Vojtěch, ty vole, ten by neměl být nejsledovanější, já v tom nevidím žádnou kvalitu fakt jako nevidím, to je fakt jako, to je strašlivý, že je někdo jako to. Ale zároveň, on je ten, kdo má žezlo a určuje, kdo je irrelevantní a kdo nic neznamená. Ti řekne streamer, co má 200 lidí, ty vole, a má donate goal na nový Resident Evil, protože potřebuje schrastit litry, kámo, tak jako do píči. Je YouTube kanál tam na poste video dala před 9 měsíci. No tak to je to strašně co se sere, to potřebuje streamu, pozornost streamuje, Já to nesledoval, to jste mi napsali, že jste vysledoval, že streamuje jednou týdně a ještě staré hry. Starfield vůbec nestreamovala od té doby. On si to ani neověří zase. On ani ty vole vlastně jako neví, co streamuje. Rudová celá argumentace je, mně pařanská komunita, on je reálně na úrovni těch, opravdu na úrovni ty vole SPD a podobně. Ty jakmile ty vole máš prostě tu skupinku jako svých lidí, tak už vlastně jenom jako ty vole čteš, co ti píšou oni, aby si zůstal jako v té bublině, protože jakýkoliv ty vole názory mimo, to je přece úplná píčovina, vole. Ty už jako se potřebuješ soustředit na svoje chlapce, že už bereš informace jenom jako hodních. vlastně ty informace kolou už jenom ty v rámci té bubliny. Ty už nepotřebuješ dělat vlastní research. Ty se nepotřebuješ podívat na video, kde o tobě mluví. Ty se nepotřebuješ podívat na to, jestli opravdu tam má tu češtinu, nebo jestli už to dělá do slovenštiny. Nic vole. Ty to vůbec nepotřebuješ. Tvoji chlapci, anonymní skupina lidí v četu, to vyřídí všechno za tebe. Jo. Asi na to nemá ani počítat, ale překlad udělala. Jo. Co? Vod... Rudo, odkud jako vezmeš předpoklad, že ani nemá počítač? Na základě jako čeho má, dropneš tuhle informaci mimo svůj chorej schizomozek? Kvůli tomu, že je ženská? Nebo jako co? Já ti normálně říkám, že jsme ty vole takový tak kousek od toho, aby Ruda ty vole, tam přišel a řekl, hele, podle mě ty vole bydlí v nájmu, ani nemá vlastní byt. Ikej, proč by dělala češtinu? To streamerka umí překládat, dejme tomu, tak nebudu brát, že je to žena, že to není schopná. Tak je šikovná. Uděl... A ah, pozor, OK, dobré, už je tady ta retorika trošku jinak. Co jsem to objevil? Rudá do Hollywoodu? Co to je? Oh, tyba, mě hrozně teď rozbilo břicho? Tyba, točí se mi hlava. Hm? Jebl... Asi omdlím. Čau. Představ si, hele, že mě na tu práci vybrali. No splnil se mi sen, budu mít krásnou kancelář a plat, o kterém se mi ani nesnilo. Uh, uh, strašně mi bolí břicho. A točí se mi hlava. Je uh, strašně špatně. Castingové nabídky mi pište na tento e-mail. Relaxační ráj. Jo, on měl ještě, místo Pařanského, měl relaxační ráj. Ty bys mohl být komik. Lego Movies s Šimon. Nevěděl, že už před pěti lety moc dobře předpověděl, co se doopravdy stane. Dělala to, jo. A proč to nehraje a nestreamuje? Kolik těch rájů Ruda má? Strašně moc, ale ani jeden neukázal ženský. <laughs> to je... A vy jste tak hloupí a všemu věříte, jo? Co se kdo řekne, prostě, jako... Zkuste nad tím trošku logicky uvažovat, že to je blbost. Jo? jo? ještě co se týče toho Agrela. Třetí věc, která je u mě úplně zbytečná, že vám nic nedává, jo? jenom si bere. Vybere váš čas. Co vám on dá? Ty novinky, jako, že, že jako hraje novinku, tak to vidíte. To není jediný. Jsou tady mnohem lepší, který by potřebovali prostor. Nebo některý. Jo, Rudo, ale by To jako nemůžeš být ultimátní jako soudce, že jo? Já si myslím, že ty tisíce lidí jsou jako spíš ty soudci toho, jak chtějí trávit svůj skurvený čas, ne? teda má, jo, a to nemluvím o sobě, jo. Třeba Vortex není špatný, ale uh, jsou takový až moc uh, mudrcové. To z toho ty rozhodně jako vynejnej si, Rudo, no. To jako je pravda, to jako ty vole. Vortex jako jsou decent, no. Jako nejlepší samozřejmě ty vole česká jako redakce na hry už několik let. Je jako decent jako mohli by streamovat třeba ve 4K a třeba mohli mít sladěný trikoty, ty vole, že tam bude sedět prostě zdeněk normálně, hezky ve žlutý. Ale jako víš co jo, já jim do toho nechci kecat. A trošku mi přijdou nudný, ale koho bych vám doporučil, je Indian, To je dobrý. Ty vole, co je tohle za Redemption Ark? Co je tohle za Redemption Ark? No já se poseru, ty vole. Ten Fiola, který reálně sdílel, ty vole, to, že věří, ta čeština je taky ukradená, kámo, tak reálně teď prostě je ruda, protože to neviděl, tak teď ho bude chválit. Do té doby, než zjistí, ty vole, že i ne, si že Fiola, vole, má docela vyraněný názor. Kanál. Tam jde vidět, že to opravdu dělají s láskou, tak oni jsou původně vývojáři, že jo, ještě dělají hry, teď jim vyjde zase něco. No. Tak tam skutečně je ten potenciál a to, co vám něco dá. A ne je tady tenhle ten clown. Jo. Let's Když... fucking go! Kamu mě prostě frajer. S pár vlasama na hlavě, který ani nemá ty vole, jako reálně nemá ani ty koule, vzít ten strike a vyholit ten zbytek, aby nepadl jako úplný z místo toho si nechá směšnou 40nickou bratku a streamuje kurva fix ty vole ve fotbalovém vole trikotu, který je komplet, yeah, yeah, you, sonny, komplet very, prostě neonově žlutý, se zastřečeným kabelem od sluchátek pod trikem, tě nazve klaunem. To je, to je prostě krásný to vy všechny zboží. jak má bratko jak to, tak to, je drip, to je drip, sorry. Mějete? a co on řekne, tak to hned berete, že to je fakt. Který v mysli, že to už se musí prohlínout, že kalkuluje, že mu jde o prachy a tohle. A samozřejmě, že se bojí pořenský ráje jako konkurence. Já se třesu. Už od těch Hogwarts Legacy, já normálně prostě po každý, co vezmu do ruky Forbes magazín, tak čekám, že v té top 10 se tam najednou vyskočí prostě ruda zapařil a ty miliony se prostě začnou přelejvat z mýho účtu na rudův. A reálně si prostě ty vole za chvíli bude ty žít v penthouseu ty vole v tom Prágu. No jako to není prdel vole. Samozřejmě, Teď se řekne, že tady že máš 200 lidí na streamu a jsi rád, ale on oni tam má několik tisíc. No. To je otázka času. Ten člověk nic neumí. Otázka času, prosím tě, Rudo. Kingdom Come Deliverance, Mraďo, chce za Let's Play před sedmi lety. 16 000 odběratelů, 2400 videí. Rudo, prosím tě, já nechci jako říkat, že jsi starý, ale prosím tě, kolik toho času ještě potřebuješ? Kol kolik toho času, prosím tě, ještě tak nějak potřebuješ? Jako taky nejseš úplně nejmladší, ono samozřejmě jako sedět a hrát videohry a mluvit do toho se dá vlastně dělat třeba do 80, což je super a to mě jako uklidňuje po nocích, ale... Kolik přesně jako toho času na to proražení velký jako nakonec jako prostě toho? Já nevím, jenom by mě zajímal odhad. Svým způsobem, jo. No tak tím asi úplně ukamenujete za to, ale já říkám pravdu. Když už, tak e, zaměřte se na ty kvalitní věci. No, jako je třeba ten indián a... Fiola je mastermind. Nejdřív pošle skvíjí soubory, které nemá a následně jde proti Rudovi a přesto všeho Ruda doporučuje, protože to dělá sásledně. Ne, asi, chámo. Hele, počkej, moment. Já udělám jednoduchou kalkulaci. Jestli Ruda potřeboval na 16 tisíc odběratelů, potřeboval 7 let tak to vychází, že má 2300 odběratelů za rok. Takže když si vezmeme 2300 odběratelů za rok, já mám na YouTube 600 tisíc, tak mu to pojďme zaokrolit. Takže 600 tisíc děleno, buďme štědrý, dáme mu 2,5 tisíce za rok. Takže by to mělo vít, kolik ruda potřebuje let na to, aby se dostal na moje současný odběratele. Ty vole, Rudo, já si myslím, že už to nestíháš, já si myslím, že to musíme vypumpovat ty čísla. Potřebujeme, musíme pohnout. Ne fakt jakoby, musíš to víc tlačit ty streamy. Víc reakcí, cokoliv, ale fakt jako musíme pohnout, Rudo. Jo Vojtas, ale on bude růst exponenciálně, jo to je pravda. Já jsem zapomněl na to, že on to bude dublovat. Doublo, že jako jasně, teďko bylo 2,5 a půl tisíce odběratelů za rok. A příští to bude pět tisíc, pak to bude desetka, a najednou, najednou Ruda v 60 bude na číslech mýho 10 aktivního kanálu. Sice jsem minulým videu naznačil, že třeba mohli jako uh, poskytnout nebo něco, protože jsme řešili ten krásný ten Jedi Survival a tohle, ale my jsme se udobřili, Filip je není špatný, já mám ten kanál rád a sledoval jsem v minulosti a sledoval furt a oni Kámo, on seriózně prostě potom, co třikrát v jednom videu zmíní, že Fiola je dost možná ten, kdo, ten, kdo nás mrda poskytuje ty recenzenský verze překladatelům jenom, aby ze zmrdil pařanský ráj a měl to dřív. Tak Ru Fiola mu napíše jednu osobní zprávu a on hnedka, a kámo Fiola a já jsme největší homies. Já si reálně myslím, že ten Ruda jenom potřebuje prostě trošku lásky. On prostě jenom chce jako zapadnout do té komunity, on jenom opravdu chce, aby někdo k němu přišel a řekl mu, ne, vlastně Rudo, děláš to dobře, ty češtiny jsou v pořádku. A v tu chvíli on by začal prostě plakat, no má jak ve Fight Clubu, mezi mýma za a Malakle, prostě na hrudi. Oni by tohle neudělali, takže eh, oni jsou z obliga. Z ne... <laughs> obliga mého vyšetřování. Fiola mi napsal osobní zprávu. AKA, Ruda má takhle ty vole tu stěnu u sebe ve studiu, kde takhle propojuje ty vole ty špagáty, jak kdyby byl Sherlock Holmes, vole. A teď prostě tam takhle. Voden dal toho fiolu, Nemají v tom žádný prsty. Tím nechci říct, že má v tom prsty a, a Vojtěch. Jo. Ah, nice. Protože ona musela mít ty texty o něco dřív, to by to asi také rychle nezvládla. Ale dejme tomu, že je úplně geniální, nejlepší. Rudův pařanský ráj potřebuje svou Evu. Programátorka dala to dohromady, jo. Což by byl teda zázrak a vydala to teda fakt o něco dřív. Já vám řeknu, jak já jsem na ní jako přišel. Proto mi dali Echo, naši uh, tým, moderátoři a tak. je prostě a jednoduše stejný způsob, jako se díváš na jakoukoliv relevantní kritiku sebe, prostě a jednoduše si to nechám přelouskat od četu, protože já nevím, jestli jako Ruda schopný kurva sám kliknout na video a třeba ho skonzumovat jako sám a vytvořit nějaký názor. Že ona uh, si udělá stránky jako hey, profi to jim a jim. tohle, že bude češtěn do Starfieldu, no? a <koh> mně to přišlo do teda dost jako divný, jo, na první pohled. Pak jsem si pustil nějaký video a už já mám čuch na lidi, tak jsem se chtěl hmm. z ní už takovou tu foliš a tohle. Ještě, že neřekl třeba čuch na ženský, protože ty vole, to bych asi pravděpodobně jako měl ten moment, že bych se posral smíchy. A jsem si říkal, to nejdu. Teď ona někde jim napsala, že pro mě v minulosti kontaktovala ohledně Hogwarts Legacy, které se snažila nějak jako překládat taky učit se nebo co, já nevím. nikdy to ale nevydala, nevím, že vydala nějaký překlad A navíc ten je úplně v jiném než je Starfield, to je úplně jiná práce se souborama, se vším. Jo. Tak a já jsem si to i prošel maily a tohle, nikdy mi nic nenapsal, ona jim dala jako vědět, že jsem ji ignoroval na tohle. Ani ve spamoví, nikde nic mi nenapsala, to byla jasná lež. Jo. Ta zřejmě, ta holka je divná, tak si říkal, Moje že holka je nějaká stav, divná. Tak my jsme si měli dát majzla, aby nám tu češtinu nečorla. No. A je dával... <laughs> takový genius, že on moment je prostě nařčený z krádeže. On neposkytne žádný argument, ačkoliv by bylo jednoduchý replikovat ten překlad DPL. On sám v tom videu řekl, že by to zabralo maximálně pár minut. On to neudělá. On yeah, to toho řekne, hoši, normálně to neuvěříte my jsme si dávali bacha, protože ona nám jí chtěla čornou. To se nedá čekat, je to ženská, kámo, ty kradou. Mimochodem, tadyhle spíše hovna, ukáž. Krásné ráno, dá se nějak dostat k českému překladu na Hogwarts Legacy. Nápad s překladem umělé inteligence naprosto luxusní a moc tomu fandím. Ráda vás, pánové, potvořím i na svém Twitchi. Když zrovna moc nestreamu, narodilo se mi mrně. Ahoj, všimáš popsáno zde. Lol! Tak to teda jako nevím, no, Rudo. To je za svý. A ještě jsem si pro sebe říkal, myslím, že jsem... Tady... Hele, ale jakoby víš co, tohle není ani prostě jakoby největší Rudova lež za poslední tři minuty, chápeš? Pro ně to je prostě pondělí. To napsal i někom, že by se tam měli dát nějaký takovýhle... Mně se líbí, že vlastně jako největší jako Rudův klam a to je to jako nejsmutnější a vlastně jako nejhorší pro něm pro něj, že největší sebeklam je, že on je dobrý streamer a je strašně cool. Když sedí prostě v neonových kraťáskách a streamuje ve 4K. Jo, to je vlastně jako to je to jako úplně nejbrutálnější ze všech jako tyhle těch jako klamů a lží, který tady jsou. U tebe to je stejný, tak bacha já bych nikdy nepřišel na stream v kraťásek bratře, OK? nebo něco. My, jo. Aby uh, e, jsme zjistili, jestli je Na... Ty bys nikdy jak je 4 k No tím, že ona to vydala nakonec dřív o den, tak... Dobré, to o to tom, co tady máš. Mě přerušuješ. Ty jsi, vy, ty čed vytáhnul chat historii jako odsuť pařanský oráje? Já, bych, já bych já absolutně nemám tušení, že by to někdy něco psal, ale podívám se. Pět zpráv tady má. Máte tady follow od roku 2018. To už hraješ Life is Strange 2, nemá to teprve víc. Ahoj, budu tě pravidelně hostovat, smiley face. No, tak okay, já nevidím žádný problém na těch, z těch zprávách. Si Ruda tady byl, to je celý, to má klasy. Jsem řekl, no to je dobrý, tak vydá to dřív, tak nehrozí, že by nám to ukrala, už jí má venku, že jo. No a ona pak přijde s tím, že jsme to ukradli my. <laughs> to je takový idiot, on, on prostě reálně, ty vůbec, říká, kam jsme si taky mysleli, že by to mohla čmajzlo. A pak s tím přišla, tak to už to určitě nečmajzla. Boom, no reverse card. No a to, to, to jsem nečekal. To jsem si říkal, no Tak tohle to, když mi to napsal mailem, tak jsem si říkal, co se no, to dělá to je možný. A ona to jako myslela vážně, jo. No, No prosím, to, to jsou takové věci, které jako v životě, a nejenom tohle, ale i jiní, že ne, jako nečekáte, že přijdou no, od lidí. No. Lidi jsou různý a opravdu někdy jako vymyslí věci. Já vím, že si tím, jak jsme vydávali ty češtiny někdy jako dost uh, agresivně, <laughs> X4 a tak, Jo, já už jsem jak se dá agresivně vydávat čeština. To si to možná trošku malinko zasloužili. Ale dělali jsme to vždycky v dobré víře pro vás, abyste to měli, no. Ale těm lokalizačním týmům jsme nevoněli a nevoníme, to je jasný. No a... a Kámo, co je do prdele za zprávu v četu? Vojto, nezlob se na mne, ale končím s tebou. I ten tlustý Pikachu streamuje ve 4K. Mně tvůj jediný divák. To je píčus. Já to chápu, že ona si tady teď potřebuje. Já mám dost. Ona tím, že vlastně ani ten YouTube kanál, te tam má nějaký osob se odbera to a streamuje, dělá jenom občas, tak jí vlastně ani nejde o image. Je... Ten Ruda je fakt jako k ty vole chodící paradox. On ti na jednu stranu řekne, ta svině se chce furt jenom zviditelňovat. Ona to dělá pro prachy, kámo. No má všichni to pro prachy, jenom já to dělám pro lidi, kámo. Jak babiš, ne? Ale pak jako ti během další minuty řekne, že devět měsíců ona nevydala jediný video a ani nehraje ty nové hry, ani nehraje ten Starfield, protože je uprdele prostě sledovanost na nových hrách. Tak jako co z toho to teda je, Rudo? Co z toho to teda jako je? je jedno, jaký bude mít, jestli to praskne, že si to vymyslela tohle. Ona udělala nějaký video, jak jsem říkal, že se ho nepustí, jenom vím echo od vás, kde to ukazovala ty soubory a porovnávala. Ta, ty, co si udělal... No, no, Do prdele, já fakt nevím, proč dohaj a opakuju se, já vím, proč kurva 30 minut mluvíš o něčem, na co nemáš 5 minut se podívat. To fakt jako je ten, t -t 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 potřeba se držet v tom vlastním sebeklamu. Tak strašlivě silná, že na to video ani nemrkneš. Mimochodem, kdybych si měl typnout, Ruda viděl všechny ty videa. Ty doslova týpeček, který odpoledne si jede všechny reakce na sebe, ale pak, aby ukázal, že je nad věcí, já to neviděl, já to neviděl. Vy jste mi ale řekli, že v minutě 3.40 řekl Vojta přesně tohle a začne mě bufflit. Ale ty řádky, to si může udělat sama upravit a tohle, tam to nemáte žádný důkaz, to se dá všechno narafičit. Pak, že si tam měla nějaký hesla, který jakoby, by to ve hře vůbec nebyly. No. Ale to si tam mohla najít, jo, který ulítnou DPL, protože my jsme tam třeba měli, to psal programátor, že tam našel v tom SMO, když to nahrával, Brno napsaný. no. Nebo Baldur's Gate byl Putin, Jo, napsaný s velkým P, jo, a vůbec to tam nepatřilo. Putin s velkým P, kamo to je klíč, který je neprolomitelný. To je takovýhle vysla, když potom najdete a ukážete video a řeknete, jo, tak tohle jsem si tam dal sváně, tak tomu bylo věřit, že to tam nepatří, ale to udělal ten DPL, jo. A to, že ty texty jsou si Co? dost podobný, tak to je jasný, když jsme použili stejný program jako ona. Ale oni nejsou podobní, oni jsou kurva identický mimo ty upravené věci do hajzlu a Deep L. Ty... OK, já mě by fakt zajímalo, ty vysvětlí ten software. A zdroj anglický byl stejný, tak asi výsledek bude dost podobný. Ne, ten výsledek bude značně odlišný, jak je vidět na tom porovnání překlady her versus rudova verze, kde každá věta má úplně jiná složení podle toho, jak velký chunk do toho DeepL dáš, tak on se učí během toho překladu. Ale když si pustíte ten stream, nebo si stáhnete tu původní 0.2 češtinu... Plus tam nebyl ani jako zdroj, jenom angličtina, což tam bylo několikrát zmiňovaný v jim videu, kdyby se na něj do prdele třeba podíval. ...nebo ten můj stream, kde jsem to sníhra, tak zjistíte, že jsme tam měli spoustu věcí nepřeložených na rozdíl vodní. ní, jo, tam, To se teď opravuje v SMO, editačním systému Maroška, se to tam všechno teď jako opravuje a nahrazuje češtinou. Takže naše čeština nebyla úplně. Dokonce jsme tam měli tím, že on použil na export nějaký program, který to defaultně dělá ve francouzštině, tak něco rozhodil a něco tam bylo i francouzsky v tom kódu. To jsme v 03 už vyřešili. Tam to, ty češtiny jsou fakt rozdílný a pařáni, co nám dávali echo, že to třeba obojí zkusili, tak dali zapravdu, že ten rozdíl tam je jako znát. Jo. A v 0.3 chválili, že ten překlad máme z těch tří, co teď já jsou nejlepší. No. A to se te... Pařani, z mýho kanálu jeden z mých 200 diváků nejenom, že potvrdil, že mám pravdu, ale ještě řekl, že mám nejlepší pravdu a překlad. Což je bizarní od někoho, kdo je schopný mě sledovat už jako třeba půl roku. To, to bych nikdy jako nečekal, ty vole, že by třeba tohle jako řekl. Prvé teď vlastně včera nahrálo do SMU editačního systému Maruška našeho A teď tam je spousta editací, teď se to edituje, upravuje a všechno. A, my, a to je naše největší výhoda právě. A to je největší zabiják právě těch ostatních lokalizačních týmů, že my to máme všechno přes skripta automatizovaný a nám se ty češtiny generujou okamžitě. Jo. My jsme schopni vydávat aktualizaci Starfieldu, třeba když tam bude mít 5000 editací. Každý den. Jo. A nestojí nás to žádný čas. Jo. Banger! Když Takže... se viděl, jak je nestálo žádný čas, Rudo, kurva replikovat ten překlad, aby ty vole si ukázal, že ti nevyleze do prdele, ta ti naopak vyleze identický. Místo toho, aby si 30 minut waflil a banoval lidi. To, za pár dnů budete mít ten Starfield tak vyšperkovaný, ten náš, že nebude potřeba ani oficiální čeština od nějaký cenegy, která tam to jako zaštiťuje. Jo. To je holej fakt. To nám věřte, se vámi si to zkuste, stáněte se, až teď bude k dispozici 04, uvidíte ten rozdíl. Jo. A tak to máme s ostatními, my to máme strašně jako výborně vymyšlený. Jo. A to je no geniové, Ale jako by prosím tě, hele, ty lidi, co dělají ty skripta, mohli by ti prosím tě začít psát i scénáře, nebo něco takového. Protože do prdele, vole. I ten, I ten senilní Biden, ty vole, mu někdo píše, co má říkat, aby to aspoň jako nějak vypadalo. To, jak to máme dobře sorganizovaný a jak to funguje. My totiž vydáváme v průměru, už od února, co jsem začal, no, s pařanskýma češtěnama, každý, v průměru každých pět dnů Novou Hail češtinu, king, jo, nový jako, překlad, no máme... Mně jako, přijde opravdu jako bizarní, že sice už vydává 25. češtinu, ale on, vzhledem k tomu, že ty češtiny ani jednu z nich nedělá sám a nikdy na ten program nesáhl, Že to dělají lidi z jeho komunity a programátoři, jak on píše, on prostě mluví o tom, jak ten program funguje, ale neví to. On mluví, jak, on mluví, jak si myslí ty vole, že funguje, nebo jak mu někdo prostě, kdo ty vole, dělal tu češtinu, nebo to ty vole, ječ mají znů, jako řekl, že to funguje. A je to je. Jich už 36, no. A nejspíš zítra budu oznamovat další. Nějakých 16 nebo 18, teď nejce kecá, dejme tomu 16, ať nedávám velký čísla, ale míně rozhodně ne. Čeká už zástupu, co máme přeložený, abych to vydal. Jo, 16 češtin a nás tady bude někdo... Tady je v reálně jako nejpravděpodobnější jako možnost, že opravdu ten programátor to obšlehnul s tím, že ty vole tohle to není šance, že by mě chytili. A ten Ruda je takový idiot, že samozřejmě ten ví hovno o tom, jak se to do dělá. Ten to prostě s tím odehraje a bude tvrdit, že to je nejlepší. Jo? A v moment, ty vole, se to sesype, no tak všechen blame půjde na něj a on bude dělat užitečného kreténa, zatímco já ty vole od něj rychle odejdu, což i zmiňoval v tom předchozím videu že ten programátor si z toho zhroutil a už to nechce dělat. To je zajímavý. Strašně zajímavý, ty vole, že ten programátor jako dičnul po tom, co by musel začít vysvětlovat věci a nechává jako prostě rudu, ať tady začne jako waflit něco 30 minut. Napadá, že my budeme krát texty. Kdyby to byl text, že to musí jako člověk ručně překládat, jo? tak tam dá člověčí hodiny a tohle. Ale tohle je věc, která je, projede se programem. A je to za pár minut. A my hmm. máme DeepL pro Ultimate. Bomba. Jo. A ten má t, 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 100 souborů, se tam dá a měsíčně. My to ani nevyužijeme. I tolik češtin, co děláme, tak furt to máme tak využít maximálně do půlky. I když je velká hra, jo, tak nemáme zapotřebí to někomu brát. Jo. To je prostě úplně boss. A neuvěřitelné je, jak jsou ty lidi jako ovce a věří volovina. A když někdo něco otočí, že jsem v tom videu, vlastně jak jsem říkal. A to už je jako by po několika týdnech, to zabere pár minut, tak jako hele, ty vole, já říkám, ty to musí přece easy peasy replikovat. Bohužel začal mluvit o Baldur's Gate 3 a nebylo to z toho úplně asi pochopitelné, když jsem Baldur's Gate 3 zmínil a pak jsem mluvil o Rudolfovi právě, který Jo. To už jsem nezbyl... Ta Wiki je velice časově relevantní, to je. Já nevím, co tady vidím. Sorry. Měl, že on ten překlad dělal, ale to myslel jsem to. No, asi jsem to pořád nespecifikoval, ale už jste to začali brát a Vojtěch, A nevím, jestli to dělal sváně, anebo nebo mu to nedošlo. Ale to je něco podobného, jako tenkrát se řešilo zase The Elder Scroll, da jsem taky něco, pak tomu začal mluvit o, a oni to otočili. Jo. A měl to úplně jiný význam. Já jsem si říkal, ne, tak jsem to video pustil a tohle a tak musel jsem to vysvětlit. Jo. A tady to z toho, když si to video pustíte, to předchozí, jo, že jsme ukrali češtinu, je to ke konci jář, tak tam jsou to je pochopitelný, že mluvím čistě o Baldur's Gate 3 a tomu druhém Rudolfovi. A to je no, bomba, ale to je vyloženě v finále toho videa, kde mluvili, jsem se ji opravil že... po tom, co ty lidi tady začali psát, hele, on ale mluví teď o Baldur's Gate a já, aha, on přešel plnule na Baldur's Gate, OK, v pohodě. To nic nemění o tom, že tady furt v tom prvním videu ani v tomhle slovo není jediný kurva fix, ty vole pádnej proti argument a hlavně důkaz, který by měl být jednoduchý, ty vole na replikování. To nemá smysl, aby jsme to znovu překládali stačí ten jeho překlad a my to budeme zajišťovat distribuci a opravy. No. Takže stačí jeden překlad a dělat na to opravy. Ale to bylo myšlený s tam, ne tohle. To. A další věc je, jak se říkalo, že to je na 92% schodný, no tak když se použije cený program, tak asi. No a co se týče těch slovíček, který si tam nějak dala, tak to, co se mohla vymyslet, co co tam najde nějaký, co tam nepatří, a pak řekne, že se to tam čoupa sama. Takže na jedné straně máš konkrétní ukázání, že DeepL negeneruje takhle obrovský texty identický a ty věty jsou každá přeložená jinak a mají jinou stavbu v vět, jiný slovosled a jiný významy. A máš tam ty dvě češtiny od překlady her a od skví. A zároveň máš ukázaný ty konkrétní slova, které ona si tam ručně dala a že jich je tam prostě několik desítek a že všechny do jednoho se objevují v té rudové češtině. Takže máš dvě, tady, tady jest jako zásadní prostě argumenty, že DeepL za prvý nefunguje a tady je jasný důkaz a za druhý tady jsou moje konkrétní slova, který prostě není šance, že dva překladatelé by se shodli přesně na stejných 200 slovíčkách a přesně je tam dali na stejný místa. A Rudův protiargument je, kamo, jakoby sorry, ale to se stane v tom softwaru a, a ty slova si, s, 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 mohla, já nevím, přidat nebo vymyslet, jakoby úžasná obrana, jako reálně já jako smekám. No. Tohle to prostě, už jenom logicky uvažujte, když ona to nestreamuje ani vůbec. Ona tam nemá na tom žádný zájem. Ona je jenom ikona, která jakoby vytváří tu podobu, že ona stojí za češtinou, ale zatím stojí úplně někdo jiný. A myslím si, že to bude víc lidí. To. Ty vole, on prostě 20 minut, kámo, jde, že už teda jako fiolu jsem si dal ze seznamu podezřelých a pak zase na konci toho, ty vole, mu to nedá a zase jde do, ty vole, teď, já furt tam, že to mohla udělat ženská, podle mě jich bylo víc, podle mě to bylo víc ženských, jestli se já něčeho bojím, víc než jedný ženský, je víc ženských v jedné skupině. Co těbe? To mluví jako sám pro sebe teď, nebo jak? Hlavně on furt říká, kámo, tak jako ona to teda jako prostě podle mě si to vymýšlí, aby získala pozornost, ale zároveň furt opakuje, teď ona to ani nehrála, tak ji nemohli jí o pozornost, takže to je celý nonsensical. to <laughs> tím opravdu tyhle. vole. Jo, jsem ty. snaží přeložit ten složitý ženský mozek a vůbec mu to prostě neleze do hlavy, a já si myslím, že to je problém už tak 40 let u Rudy. Nevěřte prostě vás všemu, co se řekne a píše. No, já to stejně lidem nevysvětlím. A vy byste furt chtěli důkazy, že tady ano. jako teď tu češtinu, že to nějak rozbalím tu její a teď ano. to budeme porovnávat, takový je pičovi. No se já No? Nestačí vám důkaz, že vám každých pět dnů vydáváme novou češtinu? To není důkaz do prděle! To je kdyby Babiše, ty vole, normálně si měl v televizi, ať mu Petr Pavel řekne, pane Babiš, můžete popřít tohle tvrzení? Pane Pavel, já ho popírám každý týden, kdy důchodcům rozdávám chleba ze svých pekáren zdarma. Co víc do prdele chcete? Já to dělám pro lidi. Te, ty, to je v píči, to je fakt. Tohle to je reálně, tohle to je strašlivý. Tohle je strašlivý. Je vám to málo? Chcete, aby jsme se na to vypadli? Ty vole on ještě bude victim blamovat. on reálně ještě. Hoši, já vám nemůžu podat ten důkaz, i když mi o něj píšete a já teď potvrdil, že moc dobře ty vole ví, jak replikovat ten důkaz, ale nechce to udělat. Ale hoši, jestli budete dál tlačit na to, že bych třeba měl být zodpovědný ty vole za svoje překlady, já je přestanu dělat. A vy potom, co vám zbyde? Vy budete muset hrát jiný AI překlady, který by měly být identický, protože to další skupiny Prej taky dělají přes DeepL. Kurva, Rudo. No možná, že ty jsi... Uh, Vojtěchový sebranky, umí všichni anglicky, nepotřebujou to. No. No. Rudo, já hlavně nepotřebuju tvoji češtinu a nikdo tady, protože jsme ani, ani nesáhli a mám češtinu, ty vole, od jiný skupiny. Do prdele. No teď, co dostali bán teď, tak už si asi naši češtiny tak lehce nestáhnou. No. <laughs> Jo, tohle je nejlepší, že ty, aby si tu Češtinu musel stáhnout, tak prostě dostali jste ban na chat, tak už Češtinu nedostanete. Moc! Zabanujte lidi z naší AI Češtiny, která je náhodou identická jako doslova odkaz, který je veřejně dostupný. A ale tím jsme je fakt potrestali. Budu muset na web nebo přes stream čekat, jestli tam někdo vyhodí odkaz. No bude to ještě narůstat, no. Já, na Vojtěcha, když tam přišli naši a napsali, jaká je pravda, Jo, a nenapsali tam nic špatnýho, jenomže e, ty fakta naše tak bán, no, taky. Rudo, tohle jsou skurvený stračky už zase. Byl tady jeden cápek od tebe, jeden, takže jako jo, takový, to ta je hodně silná. No tady jeden, který psal kapslokem psal, ty vole, takhle to vůbec kurva nebylo, jo. Ruda to říká jinak a napsal to takhle desetkrát pod sebou. Zatímco já jsem se díval na Rudovo vyjádření a já říkám, kámo, Jsi od Rudy, já to chápu, ale já se doslova dívám na jeho vyjádření. Jaký mu dávám prostor, takže co po mně jako chceš? A on kapslokem reálně. Ne, ne, počkej, vůbec to není takhle, vůbec to není pravda. Já říkám, jo, v pořádku, ale mě to už Ruda vysvětluje, já teď jako ho poslouchám. Ale, ne, ale ty vole. No, ten banuje úplně za každý, ještě víc než já. <laughs> Jak úplně mu došlo. Počkej, já jsem ale se přiznal v tomhle videu a ještě jako pochlapil, že jsem zabanoval 30 lidí. On, ale on banuje víc! Rudo... Rudo. Za celý to video, co jsem se na tebe díval, tady dostali timeout nebo ban. Jako dva tvojí lidi. Dva. Ne třicet. To jenom myslíš, že já jsem ten zlej. jinak za Já nejsem ten zlej. A jestli jo, tak jsem méně zlej kterou tam někdo, editor nějakého toho Vojtěcha udělal. Byť tohle to bylo zprostřená, to jsem vypadal, kde byl. Neměl... Ta Rudo, a to se teď jakoby neděje. Teď jsi prostě a jednoduše reálně ready na Playboy magazín. Si myslím, že jako minimálně ten výběr outfitů je jako vhodný do toho prostřená perfektně. Vše chápu, že jakoby Ruda teda měl jako, měl ty vole ještě jako relaxační ráj, kde dělal castingy reálně a snažil se dostat do jako toho kompars, pak ještě byl v prostřenu. Já jako, Ruda má pravdu v, jedno, v jednom, jako, já definitivně nejsem tak renesanční člověk jako on. Měl si lepší fotku, asi měl říct, abych ti poslal lepší, ten. No ta slečna taky není žádná opaj, modelka teda. <laughs> já si můžu posrat z toho, jak prostě ta incel energie, vždycky prostě nakonec ty vole, on vždycky chviličku jako začne mluvit rozumně a jako tak, hele, třeba jako slečna je talentovaná, ale pak si uvědomí, že vlastně jako ty vole, ta jeho komunita dementů, co sedějí, opravdu ty vole, jako čekají na tu další češtinu, opravdu. Tak jako ty vole tohle by nesežrali. A pak, a takže musí backtracknout a ne, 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 je to ženská. Pravděpodobně ani nemá počítač, vždyť do prdele, ona vlastně ani a podle mě neumí hrát hry. A vlastně ty vole, ona není ani zase moc hezká, ty vole, jako prostě. Řekl Ruda, plešatějící Ruda se zbytkama vlasů, s pivním pupkem, v žlutým neonově onesie. To je úžasný. Prostě ten Ruda opravdu... Ruda vlastně tady jako říká, že hele, ty vole, ani já bych si nenabídnul. Nechci ji urážet. Vy jste furt, že jsem pětkrát zmínil, <laughs> že je žena, že není schopná <laughs> programovat. <laughs> Ta třeba je geniální, udělala to. Ten náš programátor to dělal dva dny a patřím opravdu mezi špičku, že dělá pro velké firmy, programy a tohle a dělá to mnoho let, jo, ty engine a všechno. opravdu se mi nechce věřit, že zatím může stát někdo, kdo to ani nehraje. Jo, ale... <laughs> Jak vlastně může... kurva, mě neví se že ženská, ale ještě se že to ani nehrála, já to prostě nedokážu pochopit. Jak je možný, že to nespustila na lounge day do prdele? Vždy <laughs> je všechno. Nechci urážet ženské pokolení, třeba i v je v tomhle to fakt lepší, jo. No a ještě jednu věc vlastně bych tady podotkl a to je to, že už je podivný, že si tu naši češtinu ona vlastně stáhla, rozdělala ji, rozbalila, vytáhla ty složky a pak začala porovnávat. Jo, jako nedůvěřivý člověk. Jo. Kdo kurva tak. určil, že je nedůvěřivý člověk do prdele? Nedůvěřivý jako pro koho? to jako, že když si stáhneš si češtinu, abys to porovnal a ukážeš to porovnání ty vole na videu, tak jsi jako nedůvěřivý člověk, tak jsi najednou jako sas, kamo, je, nepřijde vám podivný, ne, že bych já kradl, ale že někdo se snaží prokázat, že kradu, to je opravdu sasy. Pane strážníku, tohle je divný. Už to je podivný, jo. Protože <laughs> nás by to jako nenapadlo. Jo. Jen tak někomu stahovat češtiny a hrabat se v tom. Nikdy jsme to neudělali. Jo. Už Vláno, to je. To se jako představit proč? Jo. A můžete sice říct, důznám, že jsem na starvag. Mně se líbí, jak Legit říká úplně přesně věci, které byly v komentářích pod tvojí reakcí, ale tu nikdy nečetl a údajně ani neviděl. Kurva já ti říkám, Ruda viděl každou skurvenou minutu moji reakce, četl každý post na překlady her a projel všechny sociální sítě té streamerky. On potřebuje ale rádo by vypadat nad věcí. Neviděl jsem ani minutu, ovšem mě informovali kuci z četu a pak cituje konkrétní ty vole věty z konkrétních minut nebo konkrétní komentáře. Do prdele ty vole, tohle to je... Mně spíš jako přijde jako bizarní, že to má potřebu dělat někdo, ty vole, komu je 40 a ne ty vole 15 letý kluk, který běžně tohle dělá. To dělal grafické porovnání, kde byly i porovnání těch textů. A to jsem dělal sagraova videa. A rozhodně jsem se nehrabal v té češtině od Indiana. Počkejte, že jsem to viděl? A z... ne... Nebo i porovnání těch textů. A to jsem dělal sagraova videa. A rozhodně jsem se nehrabal v té češtině od Indiana. Jsme, nebo náš tým, aby jsme tam jako srovnávali. A my z Hogwarts, ne? Ještě, když to, to, to byl češtině. Nebo, ne, nebo o Jedi Survivor. To tak to vím, je ne, okay, dobrý. To nebylo. Vždycky prostě na něco, co bylo už v minulosti. Že někdo takhle to může jako udělat a pak nás jako nařknou. No. Programátor náš se k tomu ještě vyjádřil, že ano. nechce se snižovat k tomu, aby vlastně stahovali češtinu a porovnávali. <laughs> Ty vole, já prostě vidím toho programátora, co ty vole, jeho prostě v životní výhra je, že ty vole, Rudovy moderuje a dělá češtiny. A ten přijde a řekne, chlapci, tak v takovýhle společnosti, teda já nebudu, tohle je pod mojí úroveň. Hail to the king, baby. Hello. stejně taky já, abych vám tam dělal srovnání a porovnával. <laughs> <Hello>. <laughs> ne, asi, já se k tomu nemusím snižovat. 30-minutová reakce a, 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 a já mám mnohem lepší věci na práci já, já, já dneska mám spoustu věcí v kalendáři. Která první, co prostě vylezla z překladače a ještě pak z toho softwaru jo. a to s tou, co máme teď, jo. protože je to hodně rozdílný. A prostě nechápe, jak ona může vzít svůj překlad, který vytáhla z překladače a porovnávat to s jinou verzi, která úplně stejně vezla ze stejného překladače a stejného ano. softwaru. No. Ano. No. Ať si porovná naši aktuální verzi s tou její. U nás je to... Přesně, ať porovná už tu opravenou damage control nutou češtinu. Ne ty vole tu, kde jsou ty schody, ale tu, kde už jsme to zakryli. Ty vole, to je genius. No má... Víš, on reálně jako říká, pane policisto, vy jste se ale nepřišel, ty vole. No má vlastně, naši jsme tady kokain, ty vole, ve vašem autě. Ne, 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 vy se na něj díváte ve špatnou chvíli. Přijďte se podívat zítra. A já vám ukážu, že to auto je naprosto čistý, teď mě nechte jet. Co tak to to že vydáváme češtiny co nejdříve. U nás se to ale teď zdrželo tím, že jsme museli řešit import a export do toho našeho editačního systému. A pak ladíme ty problémy. Jo. V tomhle případě jsme nakonec volili jiné řešení než ona a jiný postupy. Jo. Nakonec zvolili. To odstraňoval hmm. daleko víc věcí z textu a kodu, než by je dělal normálně. Jo. Právě kvůli tomu našemu editačnímu systému si to dost komplikoval. Jenže ona tohle řešit nemusela, ona prostě jenom v tom software. Kámo, on prostě dají teď vaflí o tom, jak vyloženě je nejlepší. Naše čeština je teď nejlepší, takže prosím vás, soustřeďte se na tu novou češtinu, která je nejlepší a prosím už se nevracejme, ty vole, k té první verzi, která byla prokazatelně, ty vole, čmajznutá a my se prostě nechceme snížit k tomu, aby jsme prokázali naši nevinu. My víme, jak to udělat. My víme, jak to replikovat a sám řekl, že by to trvalo pár minut. Ale my to neuděláme, protože by to bylo pod naší úroveň. ...X Translator... To měla API klíč například, a ten software to potom přeložil sám. Jo? Takže o práci měla míno. U nás to tak nebylo. Jo? <laughs> U vás taky a... jako byla je, je, je jedna práce mí. <laughs> to jako nevysvětlíš. Náš programátor musel udělat e, zpět vlastních skriptů, si naprogramovat, který mu pomohli potom to dostat do toho našeho SML. Tak proto si měl takovou práci, jo. Protože myslel i na budoucnost a na to, aby ty češtiny potom z toho se Ten, dělali. co odešel moc na budoucnost, nemyslel, protože ono sice jako samozřejmě ty vole to převzít je jako samozřejmě rychlejší, ale... ale prostě jak na běžícím pásu. To jsme do toho museli zakomponovat všechno. A právě to mě mrzí, že o to stalo tolik času. Já to něco, by se dalo říct. On mi teď už je psal, aby už, ani nic. Rudo Mumláš, artikuluj do prdele, stále. kurva, jsi streamer, artikuluj. Když ti není rozumně, tak je ti hovnu, že streamuješ ve 4K, pre nikdo neví, co si tam mumláš. Neusínej. Dělá to dva dny, dělá to pro vás. On to ani nehraje, on tu hru už odinstaloval, ten Starfield. A pak přijde tohle, že to Počkej, takže ale... ani ten programátor to nehraje. To je docela susy, nemyslíš, Rudo? Když to nehraje ona, tak je to super divný. Ale ani programátor nehraje. To je taky divný. Je vůbec někdo, kdo vlastně Starfield hraje, už ani čeky ho nehraje? Já se to vůbec nedivím. No a ještě něco malinko jsem chtěl. Uh to tady jeden z našich editorů něco, na něco přišel, že pokud jste si nainstalovali češtinu od téhle té rádoby streamerky, tak po její odinstalaci zůstává ve složce Interface jeden textový soubor. V tom souboru je popsáno, že češtinu dělala ona. Tento text se pak zobrazuje i ve hře, pokud ale si pustíte crew neboli vývojový tým. Naše čeština tento soubor neobsahuje. Proto po nahrání naší češtiny ten soubor zůstává ve složce korektní instalaci, smazat složky interface a strings, nakopírování složek z naší češtiny do stejného místa. No, no a to pak právě ten problém, že když jste si třeba eh, natáhli po její češtině tu naší, tak se vám zobrazil crew a její jméno. A pak to vypadalo, že je ta čeština její a my jsme ji ukradli třeba. No. Ne, Rudo, vůbec nikdo neznesl to, že ta čeště je protože tam je kurva podpis její. Do prdele, ty vole. To, vyloženě tohle na sebe vytáhnul sám, to nikdo nezmínil, to vůbec nikdo. On vyloženě teď tady jako prostě nepřímo ti říká, hele, my jsme ještě museli smáznout jako její podpis, aby to nebylo tak obvěz po tom, co ty volé, byly ty dvě češtiny vedle sebe a byly identický, já to fakt mrdám. On je mistr self-reportu, on 30 minut ty vole, ti nedá nic vole, naopak ti řekne, že ten důkaz jednoduchý prostě by mohla, by mohl úplně v pohodě replikovat, ale neudělá to, protože pod jeho úroveň, ale není pod jeho úroveň 30 minut dva a pak ještě ty ještě, dám ještě nějaké jako, tady ještě jako zasiju semínko pochybnosti. No, tak říkají fabula celži, jo, a už nás odsuzují. No. A... To je pařanský moto na Rudovo o Fiko stránkách. Osobní stránka Rudolfa Poko... Čet, já prostě, Hele, útočit ty vole na vzhled a na nějaký osobní jako prostě na vkus a oblíkání je vždycky to nejjednodušší a není to jako absolutně žádný argument. A já prostě jsem fascinovaný každý den tím, jak je ruda univerzální renesanční člověk, který opravdu může jako v dalších holkách říkat ty vole, jestli jsou atraktivní nebo ne, protože jako bejt s rudou je výhra. Ať už jako v páru nebo v týmu, jo. Moje myšlenka dne, počkej. Po příjezdu na místo hlídka zjistila stopy násilí na dveřích, skříních, tchýni a okolí. Já miluju rudu. Já miluju rudu. Kurva, mě tak nějak momentiče. Dobré, ale co tohle? Ale ne. Pracuje jako mikrobiologický laborant a metrolog. Vystudoval střední zdravotnickou školu obor zdravotní laborant. Já ti říkám, že ten Ruda reálně dělal všechno. Ten Ruda je prostě genius. Žije s přítelkyní doma. Doma jim dělá společnost Čivava Pupíček. Tam ale vařit nebude. Uvaří v maminčině bytě. Do pořadu se sám nepřihlásil, ani neví, kdo to udělal, protože nikdo z jeho blízkých se k tomu nepřiznal. Hm? To byl asi editor. Nebo moderátor. Ty vole jako. No. He, Ruda, Ruda, vlastně, Ruda, ty vole, měl takový neuvěřitelný rozpětí kariérní. A i tak, ty vole, ty informace a argumenty jsou prostě slaboučky. A takových věcí, my se, jak jsem říkal, my jsme tam měli i nějakou tu francouzštinu a spoustu nepřeložených věcí, to se všechno odstranilo a teď to probíhá úplně luxusně editace, takže ta čeština bude pecká, no. Hele, ten, kdo nám bude chtít věřit. A chce věřit. A známě chodí na mý streamy, tak ten nám věří, ví, jaký jsem, nemám důvod tady. a pro, taky si můžete říct, tak ty třeba si myslíš, že to tak je, ale programátor třeba si to chtěl zlehčit. Tak, hoši, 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 no tak, znáte mě, hej, to jsem já, teď to jsem furt já, to jsem Vojta, já bych vám nikdy, hoši, ale no, já bych to, já bych nikdy přece, ale já, ne, <laughs> kluci, teď se známe, sabujete mě roky, ale. To udělal, opravdu, můžu za něj dát ruku do ohně, že tohle by neudělal, je tak spolehlivý člověk, jo. Tak spolehlivý, prostě. že už odešel. A hodně ho to ranilo. Nebo se už vrátil, ale A je to i směšný, protože zrovna tohle je to nejmý pracný. To je věc několika minut. A my budeme nasčený, že to kradem. Jo. Mně se líbí, jak Ruda tady říkal, jaká je konkurence že všichni streamerři včetně tebe se obojejí, ale když se chce podívat na svůj monitor, tak prakticky vody ze screenu a když tam náhodou zůstane, tak mu vidíš až do nosu. Hele, víš, že to je jako nejmenší ty věc, nejvíc. která mi, jako by ne, absolutně nejmenší záležitost, co mi přijde, jako že ty vole, si myslím, jako nemá šanci se někdy jako vyšplhát na top příčky českých streamů? Po tolika milionech přeložených textů. <laughs> Už by se dalo říct. To milionech! To je... Příště to budou, já si myslím, že za rok to budou miliardy, až bude ruda vědět, na topu. Ten, kdo nás rád nemá a nevěří nám, a nevěřil nám, nám nebude věřit a nepřesvědčíme ho a nemáme důvod to přesvědčovat. Rudo, jestli nemáš důvod, tak možná těch 30 minut je jako trošku zbytečných. A kdo patří Protože COVID? jakoby si nedělal nic jiného poslední půl hodiny. a věří, že země je placatá, tak bude věřit, že země je země placatá. Nezmíní není, já jsem viděl to. ve Starfieldu Jsou lidi, a ne. Věří, že země je placatá. Ne tomu věří. Jo. My jedeme češtiny furt dál. pohodě. Nic se neděje. Já myslím, že i s tím programátorem se to časem třeba i něco přeložit, když se bude pro sebe chtít a tak nám to poskytne. Jo. A teď momentálně nemá chuť. No, jste mu. Jo. Tak jo, tak to asi tak všechno. Já teď řeknete, zase si plácal nějakých, já nevím, Hele, Vojtas, ale neudělal si Ruda sám o sobě video, jak při maturitách, že ne? Bueno. Počkej, ne. Neudělal sám no. o sobě no. video, že ne? Neudělal si sám o sobě video, kde si, který si nahrál na vlastní kanál, že ne? Bueno. Já si myslím, že to je od fanouška, takže to je v pohodě, on to jenom uploadnul. 20 minut a zase se nám žádný důkaz neudělal. To je v pohodě, chat. To je jenom jako kdyby vzal něco z uh, redditu, jako mým, a uploadnul si ho, to je v pohodě. Důkaz bude, že budete mít tolik čeština, až se z toho poserete. No, tak jo. Tady to máte, chat. Můj ultimátní důkaz po půl hodině přesvědčování je, budete mít tolik čeště, až se z toho poserete. A kdokoliv, kdo je bude kritizovat, může jít rovnou do bloklistu, kretení. Žádný důkaz neudělal. Důkaz bude, že budete mít tolik čestí, se z toho poserete. Jo? No? Jo? Hele, není vůbec ty vole potřeba to znávat, znova dávat do Deep L Ultimate Pro. Vůbec. Zabralo by nám to pět minut a byli bychom očištění. Proč bych to kurva dělal, když můžu půl hodiny waflit a nasrat vám další češtiny a vy je budete konzumovat. Jinak jste skurvený flat R3. Tak jo. Zdá se pář. Zdá se pář, Rudo. Zdá se pář. Co ti je, z té extrémní. Ale víš co, jakoby, co jsem kurva čekal, že jo? Co jsem do prdele čekal? Důkaz ani píču. Uf, to se bylo bolestivý, to bylo strašlivě bolestivý. Dobré, ale dáš nějaký komenty? Oh no, oh no. Já nepochopím, kdo může koukat na Agraela. Přeskakuje z tématu do tématu, mluví o věci a tedy. Prostě hrůza. Počkej, je mluví o Rudovi? Dokázal se na ní vždy koukat max 5 minut. Hold asi ve svém věku už nejsem jeho cílovka. Je tomu tak? Já mám AD, HD, furt skáču. Ahoj Rudo, drž se, nenech se znechutí. Video jsi nepustil, ale samozřejmě víš přesně, co Agrelus říkal. 30 lajků like a to, ten komentář tady je? je, to, že není smazaný? Vojta, tohle je celý směšná kauza, vždyť ani jeden z toho reálně nemá finanční přínos, tak o co jde? A nepřijde ti to jakoby ještě úchylnější, že on opravdu je schopný našknout všechny tyhle lidi, žít vlastním sebeklamu, nepodat žádný důkaz, konstantně dělat 30-hodinový, 30-minutový videa, když to ani nemá prachy, že opravdu jde jenom čistě o jeho ješitnost a přiznání toho, že nemá všechny svoje programáty proklepnutý a že možná udělal někdo z nich chybu? Nepřijde to o to bizarnější, že prostě chlap v takovémhle věku má opravdu jako potřebu strávit 40, 45 minut konstantního banování, vysvětlování o něco, co, a jak ty říkáš, je ultimátně zadarmo a ani jeden z toho jako nepřímo profituje. Jako o to přijde jako jako úbožější, jo. Mm, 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 mm. Skví má hlavně i slovenštinu, kterou on nemá, je to další důkaz, že ona nemá důvod okrádat rudu. No dobře, ale streamovala to v té slovenštině, jestli ne, tak to nedává žádný smysl a furt jsme nepochopili ženský mozek. Video si nepustil, a samozřejmě víš přesně, co Agredus říkal. Nevím, ale tuším, už toho šaška znám. Ruda je perfektní, Ruda je mistr internetových argumentů opravdu chování zpěv, jak dostal na on dostal ratio. On dostal L plus ratio, on normálně dostal ratio na vlastním kanále. Koukám, že už mi smazal komentář, já si myslím, že ještě to teďko refreshnu, tak už tam nebude. To je the genius, Normálně on prostě, on ví všechno, co jsem řekl, ale protože mu to řekli lidi, to tvrdí ve videu, ale v komentáři ti řekne, tuším on tuší konkrétní věty, konkrétní případy, konkrétní prohlášení. On netuší. On čumí na každý, každou minutu. On viděl všechno. To je člověk, který tím žije. To je člověk, co si udělá vlastní webovky. Člověk, co si udělá vlastní pařankojiny. To je člověk, který mu to nedá. On to prostě uvidí. Všechno. Hezký. Moc hezký. Je to aktuální téma, každý se přiživuje na sledovanosti tím, že do toho rape, dokud se téma nevidojí, až do konce a za dva týdny se na to nikdo nespomene. S tím souhlasím, to je běžný reakční. Jako bulvar, jako teď Hanichová soukup. OK, já jsem soukup, nebo jsem Hanichová? Nebo respektive, ona je Hanichová, Ruda je soukup. Má to, obrovskou, sledo má to obrovskou sledovat a reakce a za týden nula nic. Ty, já si myslím, že tohle má zrovna jako obrovskou To tohle, tohle kauza, týdne. ale... Zrovna na Agroli tvorby bych úplně neril, protože má tak velkou základnu lidí, kterým vyhovují i ty vulgarizmy, že pařany opustí, protože pro některé tvoje fanoušky je to Bůh. I am a God! Kámo, děláš si prdel, moji vlastní fans jsou ty největší hejtři. Jsem nikdy nedostal za celou svou kariéru víc naloženo, než od lidí, který tady doslova sledují roky. Nebo jsou vorteymra měsíce a pak mi prostě přijdou ty vole rozebrat můj vztah, můj osobní život a podobně. Ty vole lidi, co tě nikdy nesledovali, co napíšou, kam je to píšťo, vole, se základkou, co vydělává miliony a mně se nelíbí. A to je celý, to se tě nedotkne, to je úplná sračka. Lidi, co mě sledují roky, to jsou lidi, kteří moc dobře vědějí, co mě sere, kam se trefit, znají můj osobní život, znají nějaký, ty vole moje slabé jako místa. Reálně ty vole, to jsou frajeři, kteří moc dobře vědějí, když mě chtějí nasrat, jak tam poslat. Pařan má aspoň přítelkyni Vojtas. No a na se psalo, se psalo, že žije se svou přítelkyní, ale že vařit bude u mámy, no. Jsem měla lepší kuchyni, ale to bylo uprostřena, to bylo x let zpátky, kdo ví, jako jestli tam furt je. Měl někdy já třeba double reakci. Ta prdel pozná středověk. OK, tak Madmonk už si nekoupím. Dík Vojtas. ší. She... Vidíme to denně i v naší celosvětové politice. Prostě se lidi překlání na jednu nebo na druhou stranu, a obě můžou být špatná volba. O můj bože. Taký novátorský. Hashtag stojím za rudou. Všechno, co říkáš, že pravda, hodně si to vážím. Nágrala se už dávno nedá koukat, ale tady u, te, u tebe je to cesta hlavně pořádný kontent. Klep, klep, klep. Hashtag stojím za rudou. Tak kdyby byl cancel nutej. Blbý je, že vás dostávají tam, kde oni chtějí. V nějakém videu si říkal, že tu hlavní programátor už to nechce řešit a Starfy je poslední věc, co bude dělat. A i ono, to je vaší konkurenci. O to jde vaší konkurenci. Bohužel, jsem rád za vaše češtiny, moc nechápu humbu kolem, pokud dostávání češtin se neděje ve velkém měřítku. Přesně, čet, do té doby, dokud se nekrade ve velkém měřítku, proč to kurva řešit? Jako by vole. Je mi jasný, že je to spíš na reklamu. Přiznám se, že nejsem fan streamu ani Rudy, ani AGho. Agrelus by potřeboval lekci života bez milionů to jsem měl do svých 20 let, kdy jsem tahal letáky a vydělával jsem si na svůj první komp. Já jsem se nenarodil jako milionář. Moji rodiče bydleli oba v paneláku. Já jsem dostal bílá špína bez základky. jo, teda ok, bez střední, ale Dobrý, vole, jako to... Ale doslova ti poslal desetik. bez základky, Spojím, to už bylo karemu. divný, vole, bych musel ještě na přeučení, Ruda je fajn, jen mi nesedí ten styl streamu, co dělá. Ale spát prachy milionářů je blbost. Přesně. Čet. Já bych si třeba nikdy nekoupil nic firmy, která má miliardové obraty, nebo třeba jí vlastní nějaký milionář nebo miliardář. Nechápu lidi od Agrela. Radši něco pošlu Rudovi. To je to běžný koncept. A sice lidi kurva nesabujou podle toho, jestli ten streamer je milionář nebo ne. Kamu? nejdeš na metaliku. Nejdeš na metaliku, protože už jsou milionáři. Jdeš na ně, protože udělají kurva dobrou show a koupíš se jich triko, protože to byla kurva dobrá show a chceš ty, ale reálně si je to ještě užít. A jasně bohu lidi, kteří by chodit jenom na underground kapely, aby je podpořili. Super, ty vole. Ale do hajzlu, ty vole. Jako za ty roky lidi, co tady každý jeden z vás, celý tady donatuje a sabuje, po všech těch Forbesech, seznam článcích, reálně nevěřím, že je tady jediný člověk, který mi kdy tyhle tady poslal za poslední roky peníze, který neví, že si tady s tím vydělávám 100 tisíce. To je přece úplná píčovina. Jo? Yeah, yeah, Medmon! Godil 20 gifty savů, oni to píčou určitě proto, abych se podíval na jejich banner. A ten je stejný, ne? Tam jsem furt já v kokpitu. Kamaráde, nám ve vesmírné misi, let's go, děkuju moc za 20 Já jsem přestal brát po poté, co jsem zjistil, že do Madmonk se dává trochu semene Michala, proto je to tak hořké. Já jsem přestal brát Madmonk potom, co jsem zjistil, že se tam přestal dávat vzorek semene Michala. Počkat, moment, zíme vyděláváš. Uh, ne, to, se furt, to je furt byť mámy. Ona je teďko v kuchyni, za chvíli přijde. A já budu muset vypnout stream, protože přišel účet za elektřinu mu ruda, ruda efekt. Ruda efekt. Čer víte, jak neuvěřitelně musí být zklamaný, ty fanoušci má se efektu, potom co celý léto bejtím, že zahrou má efekt a nakonec na konci léta dostanou jenom ruda efekt. Ta prdel pozná středověk. Už mě to nebaví spamovat do chatu, tak tady máš prachy a mrkni na... Děkuju, šéfe, když tak na to mrknu. Já když jsem viděl tu grafiku na pozí, tak jsem si říkal, jestli si to nepřehnal, jestli si tu holku schválně neudělal trochu šilhavou. Ty vole, už jenom to, že prostě i jeho lidi si říkají, ty vole, udělat holku cíleně šilhavou, to zní jako klasická rudovina, to do prdele. Ten prostě má zase oči hodně blízko. Hej. Já teda nikoho z nich neznám, ale prý nedělal ty. Kamo, opravdu, jako reálně je tady Lucy, která prostě zhejtí, jak vypadám já. Zhejtí, jak vypad, nebo jako říká si, OK, tak ty vole, tady jsi jako oči trošku blízko sebe, Ta je tady padá trošku šikmouka. Rudo ještě, že ty jsi takovej, ty jsi takový bůh. Jsi prostě chlap. Co ti wow. Ne, to je práce editora Vojtěcha, to jen půjčil. To je pravda, může to Vortamer kokot, Normálně, jestli mi udělal šík, když jsi mi udělal takhle v oči, nebo jí, tak to je teda ty vole. Tahle kauza je někde mezi smíchem a pláčem. No, to se asi jako shodnou oba týmy, podle mě. Entertainment, rovná se. Proč to lidi sleduje? Agraeluse. Lidi prostě chtějí zábavu, to jim AG nabízí. Jeho osobnost zaujala kvalita, a další už jsou pak pro lidi vedlejší, jo. Ty, co chtějí vysokou kvalitu videa, tak si to pustí gameplay na YouTube je už ok. nahraný, kde bude kvalita nejvyšší. Jelikož stream DB je vždy kazit kvalitu, jo? Není to hejt, jen můj názor, jo? Stopro. Co ti je, kdo hodil 40 kurva, br. On hodil 40 liber! Každý den budu posílat hype chat, dokud nebude Mass Effect. Nebo tohle. Aha. Počkej, to a to mě chceš motivovat k tomu, abych to právě jako nepustil? Protože ty jsi mi právě řekl, že mi budeš posílat peníze každý den, kdy nebude Mass Effect na streamu. Zajímavá taktika. Uvidíme, jestli bude fungovat. <laughs> Děkuji, každopádně, za 40 liber, ty magore. Má to ještě tři lidi. Mission failed. We'll get him next time. Tak počkat, Trudo, zapnul jsem si 10 minut a stačí. ty vole, ale to už jako reálně jsou jeho lidi, vole. Označovat někoho za lháře a hlupáky? Vždyť v prvních minutách řekneš minimálně jednu lež. Zajímalo by mě, jestli si lžeš takhle i sám sobě. Protože řekneš, že si videa neviděl, ale víš, co tam Vojtěch říká? To je nesmysl. Řekneš, že tam pustil jen úryvek z toho videa, kde říkáš, že jedna čeština stačí a že to zmanipuluje a pustí něco, aby tě poškodil. Ono, kdyby si to video pustil, zjistíš, že tam tu tvou reakci video pouští transparentně celý. A ještě říká, poslechneme si obě strany. Ano, je to až tak jednoduché. Zbytek toho videa si nepustím, když říká, že říct tohle. Nějak se mi tomu zbytku, co tam bude, nechce věřit. Že tými slovy nemusíme si to pouštět, je jasné, co říkáš, ne? Uf, co na to říká Ruda? Ty videa jsem si nepustil, ale byl jsem od pařanů informován, co se tam říkalo a řešilo a mně to stačilo. Cool face emoji. Nice one. Ta prdel pozná střed. Prostě mě to stačilo a dál odmítám elaborovat. Vojto Agreal. kamo, já chápu, že jim dělá problém ta angličtina a proto jako jsou potřeba ty AI překlady. Já jsem jako z těch rudových fanoušků z těch komentářů zjistil, že jim dělá problém i jejich rodný jazyk, pokud je v psaný formě a jako hodně. Ale že ty jako opravdu, ty vole, to, to tady, není snad, tady, není snad, jediný místo, kde by bylo správně, napsané můj nick, nebo správně vyskloňovaný, ale jako fakt jediný. Vojto, Agreal zarobil na tebe okolo 10k za to, že robil na tebe reakci. Já mu ty prachy přeju. E, to je, tohle je vzácný V. Tohle je vzácný rudavé. Tohle je vzácný rudavé protože on ti řekne, že jsi jako zbytečný a že vlastně jako jenom kradeš lidem čas, ale vole, jako je to jejich čas a jestli na tom vyděláváš miliony, hele kámo, užij si je, rozumíš mi? to jako by, s, s, tím se nemůžu hádat, že jo? Na Vojtu jsem koukal rád, ale to je pár let naspět, to, že je vulgární, mě vůbec nevadí, to rád slyším. Naopak jsem se u jeho streamu dobře pobavil, ale už to není, co to bejvávalo. Nic není, jak bejvávalo. Bohužel a tato kauza k tomu nepomáhá. No je, je. Jako já tomu nepomáhám tím, že třeba jako, jako, tady tyhle pomáhám tlačit, aby dodal jednoduchý důkaz, který ještě sám ti řekne, že ho může udělat za minutu, jenom se mu nechce. Náhrada jsem koukal ještě v době, kdy neměl tolik sledující. Kámo, já jsem fakt doufal, že tady budou klasický komentáře. Vojtas, za mých mladých let já si pamatuju ještě tohle, tohle a pojďme ten memory lane, aka jeden z nejslabších argumentů, ať už v gamingu, ve filmech, nebo i co se týče entertainerů, nostalgie. Za mých mladých let, kdy neměl tolik sledujících a ještě hodně předtím, než začal streamovat maskou, jo jo. Jak jsem psal nahoře, bohužel jeho publikum je jednoduché a on si je potřebuje udržet, proto se jim přizpůsobil. Je tomu tak? Já jsem tak jednoduchý, že tady každý skurvený stream dělám ty vole, úplně obsení. Obskurní reference na filmy a hry, který nikdo nehrál a neviděl. Vytváří se tady celý, jo, je, celý interní lore jednotlivých vtipů a podobně. Já vlastně jako. Já jsem to jako stáhnul ten humor natolik, že teď už vlastně já tady jenom sedím a dělám prdící zvuky, a lidi píšou XDčka. Co si myslím o Rudovi?

je super samozřejmě, hele, mám tam velkou energii a velkou vyřídilku, ale zároveň tam jsou strašně pubertální věci, tam každý, co krev na zemi, tak tam je nějaká reference na periodu. Čili něco, co jako pro někoho je fany i ve 40, že ženský krvácí z vagíny. Pro mě to může být taky jako docela fany, ale musí to být už jako trošku složitější, protože prostě jako říct jenom krámy a smát se tomu, jako když si nikdy v životě neviděl holku. Eh. Eh. Oh. Jak co? Smutný je, že tohle byl zatím nejlepší joke tento stream. <laughs> Žubu, kurva. Moj <laughs> to tohle místo tě změnilo, už nejsi bílej. Přesně klasická scéna z havých výstřelů. tohle vězení mě změnilo. Jak to? Dřív jsem byl bílej. <laughs> Mám furt rád pubertální vtipy. Agrelus, aneb I know it all. Je tomu tak. Nagrala poslední dobou nekoukám. Přijde mi nudný a nezajímavý. Dobré, ale jakoby... Víš, že to píše jako doslova pod jako v kanál. Jo, že... Ty vole. Nechápu, jak lidi na něj můžou koukat. Počkej moment, ona napíše, ne, nebo on napíše, že na poslední dobou na něj nekoukám, ale zároveň napíše, nechápu, jak na něj můžou koukat, no tak do prdele, jestli ty vole, jako, očividně, si mě dřív sledoval, tak asi, jako, tam musí být nějaký základní pochopení, ne? Ok, Vojto, nechtěl jsem to říkat, ale Ruda je můj nastrčený agent na českém... To byl střele, přesně. Žádný český překlad na ledničkovou verzi Starfieldu už nebude. Ach, kurva, kurva. To radši mrknu nějaký deškem videa, nebo nejlépe si pustím film nebo seriál. To je úžasný srovnání. Pravda je i taková. Jak může být pravda i taková? Že pařanský ráj měl samotnou češtinu myšleného překlad Hiltovou snad ještě o pár hodin dříve než paní Zrzavá. To, že to nešlo do oběhu, je věc jiná. Aha! Oni celou dobu měli tu češtinu jako první, jenom ji prostě zapomněli vydat to úplně mění situaci. Ale jak se už řeklo, to ostatní neřeší, nemají žádný editační systém, nemusí řešit to, aby se do něj vložilo a zase vytáhlo, aby se mohla čeština třeba několikrát aktualizovat. No co už. Kámo. Ty vole, celou dobu Ruda měl tu češtinu první. Jenom prostě ty vole ten editační systém skurvený. Ber to jako reklamu. Každá reklama je dobrá. Nakonec oni zjistí, že vlastně udělali chybu, že řekli, že jsi to ukradl. No, to jsem zvědav. Vojtěch dle mého za peníze udělá vše, kromě rudy. Má pravdu, kromě rudy. Jo? Ale nemá smysl se k tomu pořád vyjadřovat. Ten, kdo chce uvěřit, uvěří. A obráceně. Oh! A se někdy chová jako blb a rychleji mluví, než myslí? to je validní kritika, určitě to je pravda, speciálně v tom únoru to byla pravda, speciálně pokud si pamatuju, jak jsem ještě byl dost možná trošku přiopilej, ty vole, a byly jako dvě ráno u Hogwarts, no. Ale tvrdit, že není dobrý stream je blbost. Ty pičo. Yes. Umí svým způsobem dobře mluvit, svým projevem dokáže zaujmout, baví lidi, i když není jeho humor pro všechny. A na CZ je jeden z nejlepších. Bohužel, vaná část jeho obecenstva jsou jednodušší lidé. A já dostanu věčko a teď jste na řadě vy, vy, zmrdí. On to moc dobře ví a proto musí svůj projev nastavit tak, aby ti jednodušší lidé ho sledovali. Jde to krásně poznat na jeho reakčním videu. On žije z donatů, tomu samozřejmě neberu, je v tom dobrý a každý se živí tím, co umí. Bohužel kasá na úroveň blbů, aby si je udržel na streamu. Čet! konečně máte ultimátní odpověď. Já jsem se nezměnil, já jsem se adaptoval tomu, že vy jste blbější a blbější a já prostě ty vole se když to jako budu dělat moc složitý a budu dělat moc inteligentní věci, se prostě nedostanu k vašim peněženkám. I feel so simple. Vy opice! Čas vůdac, můžeme konečně rozepsat nějakou existenční teorii? Ne, to děláme až po půlnoci. Aha, hm, jsem to dobře trefil. Jo, v tom máš asi pravdu. Netvrdím, že je špatný strip. Rudo vyloženě si řekl v prvních pěti minutách, že jsem zbytečný. Jako to je pravda. Říct to sami, říct, že, si, že je někdo špatný streamer, není to samý, jako říct, že je zbytečný. To je pravda. Ale teda jako do prdele. Jenže jsou mnohem lepší než on, ale nedostávají tolik prostoru. Já souhlasím. Já reálně souhlasím. Je tady několik streamerů, který definitivně jsou kreativnější a dělají novější věci a novější koncepty než já. Já mám nějaký důvody, proč si myslím, že se držím na vrchu. Jako třeba to, že nemám žádný život, dokážu dělat nějakou energii a primárně to soustředím jako na tu show, než to prdele to, že jsem dobrý ve videohrách, protože jsem nikdy nebyl dobrý ve videohrách. Už to s těmi editacemi přeháníš, příští ten koment smažu. 10 editací a 10 minut, to je rekord. Ty vole. Já včera na jeho streamu jenom naznačil, je že to, ty... její porovnání není žádný důkaz, protože ty soubory mohla narafičit lomeno přejmenovat. No a v tu chvíli by mělo být úplně jednoduchý ty vole udělat ten protidůkaz do prdele toho rudy, kde to tam mrdne, vole, ne? Jo, ale to bylo dost humoru, ti to udělají chat, což je na co za scénu jim ho unikátní. No to je perfektní, to je, když to funguje, tak je to dvojitá výhra, protože víc lidí motivuješ, aby psali do chatu, tím pádem to může fungovat a u mě, z mého pohledu, když, hele, rozdíl mezi tím, když točíš let's play, je, že točíš a točíš to solo, a pak teprve na to lidi reagují. Streamy jsou super v tom, že tam je okamžitá reakce. A pro mě nejzábavnější streameři jsou streameři, kteří vždy mou tuto okamžitou reakci na maximum. Jako třeba Moon Moon. Streameři, kteří od začátku streamu do konce konstantně hrajou hru se svým chatem. Konstantně si vyměňují vtípečky, konstantně si vyměňují nějaký lehký prostě roustíky, urážky, jo, postřehy, názory, ať už je to v donek, ať už je to v chatu, jo. A tam se ti pak stane to, že ultimátně perfektní zdravá komunita, ne že by se zvládnula kompletně zabavit jako sama, ale že prostě a jednoduše tě reálně zvládnou i pře zvládnou předžoukovat. Protože tady jsou frajeři, kteří jedou strašné bomby. Nic než vole, Steve, prosím tě, to, že jsem nepřečetl ty vole tvůj komentář, tak se z toho přece neposereme, ne? OK, on na to reagoval, že to, že to, důkaz je a hned jsem dostal ban. Řekl jsem, že tam nejsem, abych hejtil, jen bych chtěl na ten fakt upozornit a zajímal mě jeho názor. Místo názoru ban jsem fakt nečekal, ale OK. Dobrá, proč to píše jakoby na kanál, který v prvních pěti minutách řekne, že zabanoval 30 lidí? Pojďte se refreshní, to už tam není můj komentář. Na ten komentář Sovereina jsem rozuměl, ale už odpověděl, už mi to smázli. Chat. Tady banning v příjem přenosu. A ne, furt tady je, tohle jsem takže kučí. A Growl a jeho kumpání mluví sami o sobě. Vojtu jsem dříve odebíral, ale po nedávných kausách, kam se dostal, jsem změnil úplně názor. Kam já mám větší kauzy, jak Dominik Ferry. Du -du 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 -du. Agrool, baby, to jsem já. No, no. Uf, to jste bylo vyčerpávající, kamaráde. Nevím, jak to dělají, ale ty kucí, co jsou schopní reagovat celý den. Agrool, AG. Tak, já si jdu vymočit, protože Vždy, já to já ochladím. Si musím hydratovat. A od někud to musí odcházet. Sorry, Vojda, ruda efekt. Jako je pravda, že já musím poděkovat Rudovi za jednu věc a sice... Dnešní i včerejší stream mají značně lepší finanční výsledky díky tomu, že byl Ruda na obrazovce. Jakoby to se nedá rozporovat speciálně, když dosovat, ty vole mám top dono, pařanský raj 10 000 korun a je to opravdu člověk, který se pojmenoval pařanský raj a poslal 10 litrů. A jmenuje se Lukáš. Last Game Blitz. Ty vám budu muset zavolat, já jsem, já jsem s Lukášem tak týden nemluvil. Lukášovi už se tak stejská po mým hlase a po mým obětí, že už mi prostě poslal 10 tisíc jako pařanský ráj, aby mě vyprovokoval. Já musím říct, ať přijede, že ho vůbec? můžu už fakt jako ty ten čas jako si musím najít. Vojto, to jen počkej, až jediný, co se krudovi Rudovi dostane, bude tenhle klip. Co si myslím o Rudovi? podle mě je tlustý. lololololo lo, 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 lo. Ok, chat, já jsem, já jsem věděl, že to nemám dělat, já jsem věděl, že to mám dělat do prdele, já mít tady efekt prostě, kde on si vole z 15 minut do tolku, vezme prostě finální 20 sekund. To je píči, oh, ne. on. oh, To je ta chybějící základka, asi. Já dneška neumím psát písmeno A, protože jsem na něj chyběl. Protože jsem měl úraz, hnedka na začátku první třídy? Zase ztrácím pozornost, protože přišel do Vlci vyjí a karavana jede dál. Já jsem přesně čekal, že to někdo tím uzavře. Vojtas, představ si, jak teď Rudovi věrní pařaní budou popisovat v finále tvojí reakce. Rudo, vidím ty zprávy na Discordu. Rudo, a pak Vojta řekl, že se tlustej a začal prdět do mikrofonu. Pus, OK, chat, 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 chat. Chat, prosím. Chat, chat, prosím. Chat. Du, du, já jsem si měl otevřít Facebook dvě hodiny zpátky. Psalami mi, psala mi paní ze Senegy. Píše, děkuji, že jste ve reakci na rodu o mně mluvil hezky. Nicméně jeho další video si nepouštějte. Je to opravdu zbytečné. Šetřete si nervy. Já jsem si to zprávu měl zobrazit dvě hodiny zpátky. Mohl jsem, mohl jsem, jsem, se zachránit. Ale zase víš, co by byl o 10 000 lehčí. <laughs> Pane, třeba za zekliáši, děkuji. Mm -hmm. Tak si založ prďanský ráj, XD. OK, Já, já vlastně nádivím do jednoho. No, to je ta, že si dlouho nezmínil svůj penis nebo September. Jak mám vypadat jako intelektuální, kultivovaný streamer, když jediný, o čem mluvíte, je můj pták nebo Slavina Saby? Chlapci, chlapci. No, no. Hele, já dokud mi není tak aspoň třeba 35, tak jedu mantru, že radši budu občas trapnej, nebo infantilní, nebo pubescentní, než aby moje streamy vypadaly takhle. Děkuju za saba, Zvejro. Pář dál. Je, on mě to zabil. Chod. To je hajzlík. Tak zkusíme ještě jeden level, ne? Haha, ha. to byl dobrý vtip, pepo69, děkuju za follow. A oh, on už je level 6. Chápeš Po Otev, proč ropleješ minecraftáka? Čet, vy jste takový vy vyloženě prostě děláte všechny ty urážky za mě. Tady se zoomersky vydělává, zase odignorován, mrtně na ten screenshot. Wow, právě jsem si pustil. Co píše To je reference na Mazio, ty zmrdet. Mně se líbí, jak vy reálně tam najednou vidíte prostě tyhle 10 českých streamerů. Hovno drozde, dík za kiliáše, čus. Tady se zoomersky vydělává, zase jsem odignorován, mrkni na screenshot. Promiň. Promiň! Já jsem v tom viděl metlu, ale bál jsem se to napsat. Čet vyloženě, proč jste právě... No, a tady každý, tady napsal pět streamerů, každý jinýho. Díky za podávání, děkuju bratře. Děkuju. Jak, jak jsi byl zalezlý v té židli, jak byl, si myslel, že to je Tyler? A to počkej, až pustím teď to lolko. Reakce je u konce, ano. Já v tom videu viděl Vojtu Modern Warfare a bal jsem se to napsat. Jasně Pepane, ty, který tady nemáš problém, ty vole, jakýkoliv sračky na mě, tak teď ty vole, tohle byl ten moment, kdy jsi řekl, tohle by mohlo být trošku moc. Když pařan AG jednou za rok vyleze z paneláku a v zapařeném ráji kabiny cestuje vesmírem po stopách ženské rasy. Cesta směřuje na jediné místo. Rudá planeta... OK, musíte přestat kopírovat ten medmong text vykokotí. Hail to the king, ty vole, já to věděl. Já to věděl. Já jsem si já jsem si říkal, že přece není šance. Já myslím, že jsem si to na to vzpomněl, že jsme to řešili už u toho Hogwarts Legacy. Ty já přece, ty vole, jsem toho rudu viděl hlavně. Moje první setkání s Agraelem. Malý a velký streamer. To bylo na 4Games, poslední 4Games před covidem, kde jsem hrál NIOH York dvojku. To bylo ještě rok předtím, než bylo Days Gone. Potěšilo mě, že Vojtěch Pařanský kanál zná. Jo, já jsem ho znal už předtím. A nějaký videa z něj viděl. Jo, viděl. Video z tohoto setkání s titulky byl tam různý ruch exkluzivně pro Pařany exkluziv zde na videu. Ne, fakt jako opravdu bez esrandy. Prostě tohle z toho jsme mohli být. Tohle z jsme, tohle z jsme mohli být. Ve skutečnosti jsme celou dobu homies. To je to drama, je pouze uměle vytvořená konspirace, právě už jsem nevěděl, jak Rudovi pomoct, aby mu prostě rostl kanál. A jsem potřeba vybejtit nějaký Duna. Takže reálně, boys, fake drama. Příští 4 Games bude další fotka s Rudou, kde vás všechny pošleme do prdele. Necháš se taky převládnout od Kuběnky. Já úplně nerepuju. Já nevím, jestli by mě chtěl. Víš? Kurva vole. Tak jo, co teď, boys? Máme tady ještě nějaký songy v media shareu, tak bychom měli ještě dát nějaký lolečko, když mi to tak skvěle šlo za Tristanu, ne? Vojta, pravda je taková, že Rudá City z budoucnosti, co se ve věku 45 let vrátil do minulosti po té, co se setkal s Unity z Starfield, protože v roce 2049 už nikoho nezajímá gameplay. O můj bože! O můj bože! Realboy píše, proč máš potřebu řešit druhý věc, se na to a zabávej lidi a ne jejich problémy jiných. No to je těžký realboy. Já s tebou jako souhlasím. Být centrista znamená mít život bez problémů. Pro, ale zároveň to znamená, že i v případě největších chaos ty jsi ten přizdí sráč, který nikdy nešel na ničí stranu. Můžeš být jako takový švýcarsko, no. Je to, definitivně, je to, je to definitivně jako možnost. Jo, je to definitivně možnost, ale jakoby... Zase, čistě můj názor. Já čím jsem starší, tím víc si cením umělce, hudebníky, herce, který se nebojejí Říct svůj názor a stát za kauzama, ze kterých neprofitujou, ale myslím si, že dělají správnou věc. Jo. Navíc, jako nebavit lidi, hele, já si myslím, že tady z těch 30 minut nebo víc bylo velice zábavné. Pro definitivně spoustu lidí tady. Niky do každopádně, děkuji ti za Saboše. Hmm. Pořád mám dilema, jestli zaklínač školy prasete si ty nebo ruda. A já doslova na League of Legends. Vyloženě, hele, dostali jste, co jste chtěli, mrknul jsem se na 30 minut, vole, všichni jste si tady mohli spomovat XDčka, lol, Další srandičky, vole, s pařanským rájem a všechno tady Duna byly pofarmeny, Wartamer má video, já si chci zahrát nějaký League of Legends. Už bohužel bez ruda efektu. Ale jako s média šerem aspoň, že jo. Počkat, ono bude fakt lolko. Do už bylo, už jsem hráli ten zápas, než ty vole, jsem prostě jednoduše musel mrknout na to video. Zvejra píše, já jsem, rá, já jsem advokát, takže i když je Ruda Kokot, stále je to jedna z nejdůležitějších postav pro herní češtiny. Jestli to souhlasím a to jsem říkal už včera, to fakt jako prostě ty můžeš být, jako ty můžeš být fakt jako nesnesitelný a zároveň vytvářet nebo dělat jako obdivuhodné věci. Fakt jako můžeš. Ty můžeš být Kanye West, ty můžeš být Steve Jobs, jo, fakt jako v pohodě. To, že prostě děláš něco, jako co jako produkt nebo služba je super, negarantuje vůbec, že ty jako prostě a jednoduše by si byl lidsky jako v pohodě. Fakt jako ne, no. Já nemůžu dělat obdivuhodné věci, a můžu já dělat tebe, Pepo, protože já si myslím, že jsi obdivu. Rest mi píše ve vyspu. Ukáž. Doufám, že prehráš. Ty pičo vole, regulérně zase tady plive síru. To je nechutné normálně, že mu noha neupadne. Ať se mu koleno zakroutí, vole, za tyhle keci. To prohrál on ranket, nebo co, je slaný? Ne, vidí, jak je